No, Frantíku. Vidíš, ještě máš, ne? Co? No jo. Dejte tomu chlapi ještě hodinku, jo? Já to tady šeru. Všecko, co je potřeba na uzení, já kupuju jedině na masoprofit.cz. Vánoce. Čas klidu, míru, pohody a lásky. Jestli chcete tyhle pocity zažívat celý rok a nejen na Vánoce, darujte celoroční členství ve Vox klubu. Dostanete kompletní tvorbu Vox TV, nesestříhané verze pořadů a exkluzivní obsah, který jinde než na webu nenajdete. A pět z vás vyhraje zlatou vstupenku do továrny na utrpení. Darujte si členství ve Vox klubu a vyhrajte celodenní zážitek v továrně na utrpení. A možná uvidíte i zlaté prase. Tak přátelé, já vás vítám u speciálního vydání našeho nejlepšího podcastu, dneska Vánoční speciál. A pozvali jsme pro vás jednoduše legendy. Myslím si, že tyhle hosty není potřeba představovat, takže jenom velice jednoduše. Herní legenda Dan Vávra. Dobrý večer. Automobilová legenda Filip Turek. Ahoj Filipe. Dobrý večer. Herecká legenda Marek Vašut. Dobrý večer. A kuchařská legenda Zdeněk Polorajch. Dobrý večer. Tak přátelé, ještě řeknu technickou věc. Dnes král chatu, protože se blíží Vánoce, tak toho dostane spoustu. Dostane tady od Masoprofit, tady tento nástroj, krom toho poukázku v hodnotě 3000 na nákup čehokoliv Masoprofit, dále dostane Diktador dle vlastního výběru, buď zlatý nebo žerachiu, a tady tuto zlatou obálku, která ho opravňuje ke vstupu k nám do Voxu na celý den, čili celý den s náma bude moct strávit, bude se vyzkoušet Mr. Kubelík Show na vlastní kůži a tak dále. To dneska dostane král chatu. No a přátelé, já začnu tak, jak to je. Já jsem měl připravený takový veselý vánoční podcast původně, ale trošku nám s tím zahýbali aktuální skutky, které se staly v Praze. Já se na Filozofické fakultě se střílelo, aktuálně tam 15 mrtvých, přes 20 zraněných, tak tím asi budeme muset začít. Takže vlastně mě zajímá váš komentář k tomu, Dane. Co bys tomu řekl? No, za tu cestu, než jsem sem dojel, tak je to opět víc. Žena se mě ptala, ty raněný, že tak jako tak říkáme, že to je z pušky a to prej 308 Winchester nebo co, tak jsem říkal, že to úplně nebude dobrý, asi ty raněný, no tak to vypadá, že není, no. No je to hrozný a vlastně jako k tomu není moc co říkat, vlastně mě trošku i vadí, že teďka se o tom bude strašně mluvit, ale vlastně je to tragédie, ale jako všechny ty mluvící hlavy, co se na tom budou nějak jako teďka jako přiživovat, řekněme, že vlastně to je, jsou keci o ničem, no prostě někdo se zbláznil a tohle udělal a bohužel teda podle všeho se na to mohlo přijít možná dřív, což už tak dost často bývá, protože ten člověk to někde psal na Telegramu, co jsem pochopil, a docela jako dlouho asi a možná i v té škole tak nějak tušili, že to není úplně stajku, tak to prostě teďka se bude dlouho zase mluvit a většinou, když se o takových věcech mluví, tak bohužel ani nejsou moc správný řešení, jako se nenavrhuje. No, většinou zase se začne říkat, že dáme někde rámy do dveří nebo něco, ale u toho rámu teda musí, ale pak stát chlápek, který když to začne pípat, tak má tu pistoli schopný reagovat. Jo? Prostě není to jako, že dáme rámy a rám nikoho nezastaví, rám jenom začne pípat. Že? Nebo jestli něco zakáže, že? Ale statistika mluví poměrně že i v zemích, kde jako to není, tak tam zase někdo vezme autobus a někam najede do davu nebo něco. Jo. Prostě
Já než jsem se měl, tak jsem si nějaký statistiky připravil, pokud se o tom budeme chtít bavit. Tak se k tomu dostaneme, no, jenom, abys tady neubral celé úvodní slovo všem. Filipe, co ty, jak to vnímáš? Tak je to tragédie z toho titulu, že to je místo, které všichni dobře známe, že to je tady, že? Protože jsme to znali ze světa velmi často, něco takového, a údajně ten kluk se mohl inspirovat tou 14-letou Ruskou, která to udělala před pár měsícema v jedné škole v Rusku. Tam byly tuším dvě oběti, no tohle je mnohem tragičtější, já nemám k tomu slov, no. Mně je z toho špatně, prostě je to místo, kam chodilo plno mých známých, nějaký moje možná bejvalý holky dvě, tuším. Moje žena chodila. Tvoje žena, no tam prostě je to prostor, kolem kterého člověk chodí každý den, a jako je mi z toho smutno, no. A je to úplně individuální věc a samozřejmě už teď jsem se jenom podíval na sociální sítě a přijde mi tragický, jak se toho budou zmocňovat myšlenky různých konspirátorů lidí a budou to odnášet lidi, co mají zbrojní průkaz, zákazy zbraní do budoucna, to si myslím, že je jako cenzura nastane, největší jako politický dopad. Fízlování větší. A spíš, no, pak tam bude takový to zneužívání typu, že já nevím, budu vymýšlet, jako, jaký mohl mít motivy nebo něco takového, ale samozřejmě myslím si, že jako jediný reálný politický dopad to bude moc mít na utužování zbrojních průkazů do budoucna. Pánové, jak to vnímáte vy, a je to něco, protože my jsme to vídali ve světě, že jo? A mysleli jsme si, že se nás to vyhne a najednou je to tady, Zdeňku. Tak samozřejmě je to příšerná tragédie, jako jak říkal Filip, já okolo toho baráku jezdím vlastně každý den, když jedu do města, že jo. A ukazuje to, že prostě tyhle ty lidi neznají žádný hranice. Příšerný na tom je to, že když to hodně přeženu, tak v Americe jsme si vlastně na to skoro zvykli, jako, že to je jakoby normální. Bourá to jeden obrovský mýtus o Praze jako městě, který je super safe a kde se takováhle věc prostě jako nemůže stát. Veškeré reakce, které budou následovat, jsou pozdě, a prostě obrovská otázka je, jestli se takovýhle věci jako vůbec dá reálně zabránit. Jestli se to dá předvídat. Do nějaký míry asi jo, asi jsou lidi, kteří o tom vidí toho násobně víc než já, že jo, takže asi do toho systému vidějí, ale co člověku zbývá, máš jenom vztek, což bezmocnej, ty lidi to tento život nevrátí. Já jenom ve skrytu duše doufám, že aspoň se prostě lidi, kteří budou mít pocit, že k tomu mají co říct, takže se budou chovat vkusně a že se z toho nebudou snažit vytlouct nějaké ještě jako další nějaký body, jak super to zvládli a něco podobného. To je asi všechno, co bych tomu řekl. Marku? Tak ty si řekl, že jsme byli zvyklí, že se to děje ve světě. No tak je třeba říct, že se to děje především ve Spojených státech. Tak no, ale mě to na druhou stranu bohužel nepřekvapuje. Protože všechno, co se děje ve Spojených státech a v poslední době bohužel vlastně jenom to horší, do Evropy došlo. Pokud si dobře vzpomínám, tak ke střelbě došlo i na školách v Německu nebo ve Francii. Takže pro mě ta otázka nezní zdali, ale kdy. No tak se někdo prostě nechal inspirovat. Prostě to všechno, co k nám jde ze západu, co může přijít, tak přijde a přišlo. Mm-hmm. Přátelé, vy to asi neslyšíte, ale nám tady v Plecanech se roztrhl nějaký tajfun. Vypadá to, že sněží, jakože to zní klepavě. Co je zatím, když se něco takového stane jako obecně? Ta častá otázka, jestli jsou to ty zbraně, jestli se má omezit vlastnictví zbraní. V žádném případě. Já jsem o tom před 6 lety psal velký článek a je v něm jako data, jako statistiky jsem do toho scháněl tak. A ta debata je fakt jako strašně extrémně debilně zkreslená. V Americe se říká, že strašné množství vražd střelnou zbraní. Realita je taková, že tam je strašné množství smrti střelnou zbraní. To znamená, že větší množství je tam vlastně sebevražd než těch vražd.
A když se ale spočítá množství sebevražd na 100 000 obyvatel, tak ta Amerika má to množství sebevražd v zásadě stejný jak my. Jako plus, minus, já nevím, nižší jednotky procent. Jo? Nebo. A to znamená, že ty lidi jako se zabijou puškou, protože jim mají, ale kdyby neměli, tak prostě skočí pod vlak jako tady, nebo se oběsejí na půdě, nebo něco takového. A jejich stejný množství. Amerika má větší množství vražd teda než Evropa významně a mají teda půl na půl, jakože ze 100 vražd je 50 ne střelnou zbraní, jo? Jako, takže i to není vlastně zase takto. No a když se člověk jako podívá, kde se ty vraždy dějou, tak se tam ty vraždy dějou primárně v getech. To znamená, jsou to nějaký gengy, drogy a takovéhle věci. A když si člověk ty, na to jsou zase policejní statistiky, mapy, těch, jako já jsem fakt, mám v tom článku, mám mapy měst, kde se to děje, a jsou prostě ty části měst Americe, kde se to vůbec neděje. A jsou části měst, kde se to děje vždycky, furt, a je to, tam je prakticky 90% těch, toho násilí. A když se tady ty části jako z té Ameriky vydali pryč, tak ta Amerika má úplně stejnou statistiku, jak Evropa. Takže jako ta americká statistika, kterou vždycky se říká, ty v Americe mají ty zbraně a podívejte se, jak to tam vypadá, tak to prostě je vlastně úplně jinak. Když bydlíš normální čtvrti, kde nejsou gengy, tak to tam vypadá úplně normálně a vlastně je to v pohodě. Druhá věc jsou teda ty masové střelby, což je prostě odporná móda. Prostě a ty Američani, co jsou jako pro zbraně, stejně jako víceméně tady třeba já s Filipem asi, tak jako strašně jako tomu oponujou a říkají, že prostě ve 30. letech si mohl v 16 nebo v 18 na benzínce koupit revolver bez papíru a nic takového se tam nedělo. Takže jo, prostě nedělo se to prostě. A pokud někdo jako zabil tím revolverem, tak pravděpodobně jako, že ho nasral někdo a byla to jako vražda, že teda s někým měl nějaký problém a možná byl třeba. Ale já si myslím, že ani těch vražd tam nebyl. Jako, to teda nevím statisticky, dá se to asi snadno zjistit, ale nemyslím si, že by to bylo, no ve 30. letech možná byla krize a mafie a tohle, ale jako myslím si, že ve většině té doby, té existence Ameriky, to nebylo zase tak strašný asi. A dneska je teda ten problém někde jinde. A já jsem se dneska koukal na statistiky, dělá Světová zdravotnická organizace statistiky různých příčin úmrtí mezi lidma, tak já jsem si vzal kategorii 20 až 24 let. A koukal jsem se na příčiny smrti těchto těch lidí, kde můžeš z velké části, tam nebudou asi nemoce primárním zdrojem. Tak dvě nejhorší věci jsou, typněte si, dopravní nehody a sebevraždy. A to tak, že sebevraždy třeba v Americe jsou víc než dopravní nehody. To znamená asi 20 lidí na 100, 20 mladých lidí 20 až 24 let spáchá sebevraždu na 100 000. U nás je to, myslím, že pod 10, ale taky je to druhá nejčastější příčina, pokud se nepletu. Autonehody, tohleto. V té Americe tam pak je ještě interpersonální násilí, to znamená, že tě někdo zabije a tam jako oni mají pod 10, jo? Že tam je taky velký násilí mezi mladejma. A u nás to není, u nás to v top 10 příčinách vůbec není. Někdy je tam třeba ještě pád nebo utopení. Jo, že jakože u nás je větší šance, že tě přijede tramvaj, spadneš ze štaflí, opravdu spadneš ze štaflí, jo. Nebo se udusíš s vratkama, je větší, než že ti někdo něco udělá střelnou zbraní. A takže tohle je sice strašná tragédie, ale doufejme, že to je teda taky zároveň strašná anomálie. Ale průser je, že je to ta móda, že prostě přesně tenhle ten člověk, co to udělal dneska, tak to udělal, protože to viděl, že se to stalo někde jinde. On jako začal obdivovat tu osobu a vlastně ji napodobil. A problém je vůbec, proč to dělá, proč je v prdeli, proč tu společnost nenávidí, proč má takovýhle problém. A jako o tom tady můžeme debatovat hodiny, protože no. Lidi jsou prostě dneska rozhozený, strašně polarizovaný, mají tendenci se utvrzovat v nějakých extrémních názorech jako, a to jde všechno ruku v ruce. A nebo mají pocit, že svět schoří a všechno je v hajzlu prostě no, a potom si teda řeknou a já vlastně tady nechci žít a vezmu co nejvíc lidí sebou. No. To jsem se chtěl zeptat, protože tam byla věta, kterou vídáme nějak často, pachatel měl psychické problémy. A není to spíš tohle ten problém, Marku možná? Lidi měli vždycky psychické problémy, akorát neměli třeba tu šanci, aby sebou vzali tolik lidí. Protože dojížděla třeba i víra v Boha, prostě to, v čem byli vychovaní,
maximálně si vzali život sami. A já největší vinu dávám, zastřelte mě, sociálním sítím, který to všechno prostě amplifikujou a ty lidi mají ty v úvozovkách vzory, což prostě dřív nebývalo. A v čem myslíš vzory? Jako ty ostatní, co to udělali? No jistě, jistě. A mají díky sociálním sítím a díky internetu mají přesný popis toho, co se stalo a nechají se, jak říkal už Dan, nechají se inspirovat. Zdeňku? Já bych určitě z části souhlasil s tím, co říká Marek. Já si myslím, že na ty lidi díky tomu sociálu je vyvíjený jako strašný tlak. Já si neumím představit, že to všechno, co se vydává za takzvaně moderní média, může, co se týká té hlavy těch lidí, proběhnout bez nějakého poškození. Mně to připadá, když ti kape voda na hlavu. Dneska těch informací ty lidi zpracovávají, ať už chtěně nebo nechtěně, násobně víc, než tomu bylo dřív. A ať už pozitivních nebo negativních, bohužel většinou negativních, si myslím. Jo. A říká mi to, jak když ti kape voda na hlavu, prostě furt do stejného místa, prostě ty se zblázníš. Myslím, že to velice úzce souvisí s postupním jako zhroucením se nějakých morálních zásad, kde vlastně dneska nikdo neví, kdo je dobrý, kdo je špatný, kdo je padouch, kdo je hrdina. Je tam to jedna rodina. Je tam to nekonečné pokrytectví, kde na jednu stranu ty lidi jako přes den pochodujou za třicítku ve městě a večer se jdou podívat na to, jak si dva lidi se snaží vyrazit mozek z hlavy. Jako. Myslím, že je ten svět jako v takovém bordelu, jako hodnotovým, že asi je velice snadný prostě najít tam člověka, který mu to prostě nějakým způsobem v nějaký konstelaci se cvakne a řekne, tyjo, tak jako když jsem to viděl stokrát v televizi, tak na tom nemůže být nic tak zvláštního. Mm-hmm. Tak jako si to jdu zkusit taky, jo. Ale to je depresivní debata, jako ty před Vánocem a mě to trošku jako teda úplně nesedí, ale je fakt, že tohle se nedá jako obejít a já mám prostě pocit, že to je takový odraz toho, jaký ten svět vlastně bohužel jako dneska si občas máme a každý není tak silný, aby se tomu dokázal bránit prostě. Ano. Já jsem to říkal, my máme připravený veselý podcast vánoční, ale to se jaksi nedá, tak ještě poslední k tomuhle a posuneme se dál. Já bych, jestli to můžu jenom krátce doplnit, tak já si myslím, že ten fenomén těch rozšířených sebevražd existoval vždycky. Jo? Že my to teď díky těm sociálním sítím samozřejmě jasně, dobře vidíme. Jo? To větší dávky. A díky internetu a díky těm všem věcem se to jako máme to hrozně dobře naservírovaný okamžitě. Jo. Ale když se podíváme na nějakou Olgu Hepnarovou nebo na nějaký tyhle ty případy, nebo když se podíváme do těch škol do minulosti, tak se to dělo se to v dobách, kdy ten přímý vliv těch sociálních sítí se tam úplně tak jako nedá aplikovat asi. Možná jako vliv všeobecně médií, určitě to s tím má to na to vliv a určitě to má všeobecně vliv na špatnou psychiku mnoha lidí, ale spíš bych řekl, že jí to jako víc odhaluje. Že prostě jo, ty lidi, kteří nebyli opravdu taky jako hodně vidět a třeba byli na tom špatně a mohli někde někomu, dejme tomu, vytvářet nějaký úskalí nebo vytvářet něco, co by je z toho dostávalo psychicky, tak se o těch lidech třeba ani nemluvilo a dokonce třeba za minulého režimu, kdykoliv se stal nějaký tenhle ten případ, tak se to prostě v rámci toho, aby ten socialismus vypadal dobře, tak se to schovávalo pod koberec. Jo. A co se týče počet těch rozšířených sebevražd, tak mám pocit, ty statistiky jsou takový, že to není, jako že by to najednou teď bylo. Rozhodně to není novum. Jo. Ale díky sociálním sítím se to amplifikuje. Určitě. Prostě. Tam je ta inspirace ze zahraničí. A co se týče vražd, tak ty dokonce jako dlouhodobě poměrně klesají zase oproti 90. letům. Od roku asi 2006 klesá počet vražd. Takže... Ale jako Tomáš, já teda, jako, že ty sociální sítě asi nejsou v pohodě, to jako souhlasím, ale já mám takový pocit, že ještě, a to jsou statistiky zase, je mnohem víc dětí má jako duševní problémy. Jakože
mládí, už jenom ty... A nebo se ty, o tom taky ví už jenom ty, víc, ale už jenom to množství těch sebevražd, těch dětí a mladých lidí je fakt jako alarmující a je větší, než bylo. Jako. A teď jako já si říkám, že za to může výchova, že za to může vlastně i ten školský systém, že za to může třeba to, že spousta dětí jsou jedináčci, jsou rozmazlovaný a vůbec nejsou... Já mám tři děti a vidím, jak ty děti spolu jako fungujou, že? Furt se hádají, furt se řežou, furt jako prostě problém, ale... To má druhou stránku, oni se naučejí ty problémy, jako, že existují a není to takový, že pak přijdou do nějakého kolektivu a tam jako jim to někdo začne dělat cizí a oni najednou nevědí, co s tím, což ty děti, když mají jako sourozence, tak jsou na to zvyklí a přijde mi, jsou potom jako možná mnohem odolnější, doufám. A tyhle ty věci se všechny jako ztrácejí, protože dvě třetiny dětí jsou jedináčci, velká část z nich je rozmazlovaná, ve škole prostě se z nich snímá jakýkoliv stres, protože se neznámkujou, všechno se prostě dělá, jako aby hlavně nebylo žádný jako stres, ale ten stres prostě v tom životě reálně je. A když potom ten člověk jako je mu vystavený, tak se mu zhroutí svět a chce si něco udělat a ještě ten svět jako nenávidí, protože na něj ošklivej, když vyleze z toho hnízdečka, kde ho všichni měli rádi a chodili kolem něj po špičkách. Jo. A pak ještě si teda přečte na internetu něco, že jo, jako a je to celý v prdeli. A to si myslím, že je teda novinka a že to je ta, a že to jde ruku v ruce s tím, s těma médiama a s tím, že vidí ty vzory, který dřív třeba neviděl, ale že si myslím, že opravdu ta společnost je v mnohem větším rozkladu. A já si vždycky jako říkám, ty vole, jako my tady furt inovujeme školství, furt tady zavádíme nějaké novinky, aby to bylo lepší, ale když se podívám na všechny statistiky jako výstupu toho školství, tak prostě učební výsledky jsou horší, než byly, deprese mezi studentama je horší, než bylo, furt jsou nějaké články, že šikana stoupá. Jo, prostě přitom v každé třídě mají dneska jako vlastně toho sociálního, nebo jak tomu říkají? Poradce. Asistenta, jako toho asistenta pedagoga, aby právě řešil ty problémové děti. A já vidím, že u nás ve škole, kam chodí moje dcera, prostě šikana jako svině, jako na prvním stupni. Jo, a prostě vlastně ta škola s tím stejně se dělá. I když tam má jako nějaký takovýhle lidi, tak jako já jsem tam na tu jako poradkyni, psycholožku školní, jsem tam opravdu jako poměrně startoval, protože prostě jako nic nedělala. Promiň, Dane, ty jsi nezažil na základní škole šikanu. Ne. Já jo. Ten... Já taky. Odkud jsi z Prahy jedna, ne? Byla to normálně součást toho, nikdo se nad tím nepozastavoval. Kdyby tam někdo za někým šel, že má depresi, tak se musí vysvětlit. Ne, šikana, no, ale tak jsme zavřeli nějakýho kluka do skříně a stříkali jsme na něj stříkačkama vodu. Do trouby. No, ale rozumíš, to se dělo vždycky, prostě byla to... Zažil jsem, ale někdo ti řekl, je to normální, jako vlastně... ta věc, všechno mělo, jakoby, bych řekl, tak jako striktnější pravidla, že se v tom bylo možná snazší orientovat. Že jsi jako věděl, kde jako stojíš, co je dobře, co je špatně. Samozřejmě bylo špatný, když někdo nepomohl, tak si z toho byl teda jako... Ale myslím si, že dneska to je horší, jsme že ty to prostě, děti jsou zmatenější tak, prostě a nemají žádný řád. Protože jsou zmatenější, protože za to, co jsme dělali my sami sobě, na prvním i na druhém stupni by se dneska volala policie. Prostě si se s tím nějakým způsobem vyrovnal, no ano, děti jsou zlí, tak to bejvá, no tak ty taky někdy si určitě nebyl svatej, že jo. Já jsem o strašně hodný dítě. Jsi zněl trošku jako, že starý kmet vzpomíná, jak to všechno bylo lepší teda. Ale teda, ať to nějak uzavřem, tak jaký je váš jako, jaký je váš tip, nebo jak to řešit vlastně? Protože to pořád je to neřešitelný. No ale tak jak se tomu chceš postavit? Jako prostě s tím zžijem, že budou tady střelby na školách? Ne, nemusíme doufat, že tohle je výjimka, která se nebude v dohledný době opakovat. Jako, to je jediný, co nás zbývá. Jako, jako samozřejmě, jako řešení nemá když se to nikdo. Stane, tak jediný, co je, že ho někdo jako zastřelí nebo jinak zlikviduje. Že? Prostě, což u nás těch lidí jako je docela dost, kteří by to mohli udělat. Americe, ono se to moc veřejně nepublikuje, protože ty média jsou tomu všeobecně jako poměrně nepřátelský zbraním, ale jsou jako weby, kde to publikují. V Americe se odhaduje, že jako ty případy, kdy ty ozbrojený lidi jako opravdu tomu zabránějí, jako že jsou
Snad statisíce jako v Americe ročně, jo? A teď jako tam zveřejňují prostě videa, tadyhle někdo přepadl někoho a přišel týpek a vyřešil to a tak. A to se děje u nás, jako já mám kamarády, který mají zbraně a jako mnohokrát, a nikde to není evidovaný, prostě někdo někde něco dělal, oni vytáhli pistoli, řekli vypadni a vyřešili to a byl klid. Takže jako ono to jako funguje, jako to, že jsme země s opravdu malou násilnou kriminalitou, si myslím, že má velkou souvislost s tím, že jsme druhá nejsvobodnější země zbraňová na světě. Já myslím si opravdu, že jo, že ten zloděj prostě ví, že každý 20. dospělý, nebo každý 15. snad dospělý člověk jako na něj může vytáhnout kver, nebo v baráku prostě, když někomu k vám vleze, že ho někdo může oddělat, tak to si jako sakra rozmyslíš, jak se budeš chovat. Filipa, ještě? No, já s tím souhlasím. Já si myslím, že kdyby se něco takového dělalo ne ve škole, ale třeba na náměstí, jak se na vánočních trzích, jak bývá v modě dělat ty teroristické útoky, takže znám plno lidí, že by se ještě pomalu ty lidi jako hrvali o to, kdo ho sundá, že jo? Prostě jako už to řeknu takhle blbě, jo? Ale prostě samozřejmě tohle nám zase čeká ve škole, no, bohužel. To je okay. Jako ten problém, no. Alika, třeba ten poslední případ v Americe, jak nějaká ta transsexuál, nebo co to bylo, jak tam vyšel na tu katolickou školu, tak fakt jel kolem chlápek, policie, jel kolem, omylem a slyšel prostě, se něco děje, se vyskočil z auta, vzal pušku a během 4 minut to vyřešil. Jakože opravdu absolutně nepřemýšlel, jenom prostě jako jo, jdu, šel tam, policajti stáli okolo, viděli, co mají dělat, on tam, a byl to jako nějaký teda ozbrojená složka, jo, ale v civilu jel náhodou kolem, ozbrojený a jako nekompromisně to tam vyřešil, okay. Což jako, ale... Dobrý, já bych rád popřál upřímnou soustrast jako pozůstalým rodinám, je to tragédie, ale my se posunem dál, ať k dalšímu tématu, a co já jsem chtěl, tak je rozebrat ty vaše jednotlivé obory, jak se jim dařilo v minulém roce. Začneme, Filipe, automobilovým průmyslem. A zajímá mě váš všech názor. Jak se podle tebe dařilo v minulém roce automobilovému průmyslu? Jak se dařilo automobilovému průmyslu v roce, kdy jsme odsouhlasili to, že si zakážeme ten automobilový průmysl, že ho zmrzačíme, že přestaneme vyrábět to, co vyrábíme, že 10% našeho HDP je asi zanedbatelných, tak do toho budeme útočit. Takže děkuju. Já si myslím, že automobilovému průmyslu se nedařilo úplně ideálně. No. Ale zajímavé je, že třeba klesly prodeje elektromobilů v Evropě a v České republice, a tak nějak jako, hlavně teda u nás, tak jsem rád. A v Německu třeba tam klesly taky. Takže všeobecně zajímavý, trošičku spadly ceny, je vidět, že se útočí všeobecně na střední třídu. Prostě je vidět, že takový ty auta pro zábavu... Jak myslíš, útočí jako? Všeobecně, prostě se zvyšují daně, pro některý lidi je něco dražší, než bylo a tak dále, takže taková ta volnočasová zábava té střední třídy, která se jako projektovala do prodeje, dejme tomu nějakých Youngtimerů nebo něčeho takového, tak ta kupní síla není taková, jako byla v těch minulých letech. A navíc si myslím, že od covidu lidi se naučili možná víc nějaký online zábavě, takže jako ubývá těch lidí, co by o to měli zájem do budoucna. A jako mě osobně se v tomhle oboru daří asi vždycky dobře, protože se zabývám něčím hodně individuálním, ale všeobecně si myslím, že bude do budoucna problém mít kdokoliv, kdo si třeba zainvestoval hodně peněz do velkého showroomu, do hodně zaměstnanců. Vzal si velký úvěry na to, aby vybudoval třeba velkou nějakou prodejní síť, protože lidi víc mají jako tendenci si kupovat všechno online a tak dále. A všeobecně, co se týče konkurence z asijských značek, tak sice nejprodávanější auto v Evropě teď bude elektromobil, ale budou to většinou teda čínský elektromobily, který teda ten kobalt v sobě opravdu pořád dále mají. A myslím si, že je to takový jako poslední cukání automobilového průmyslu v Evropě, než... Poslední cukání? No. To je, počkej, tak já, pánové, jak vy jste to vnímali, byť jako z laického pohledu? Tak ještě 10-15 let to ještě jako potrvá, než se to rozpadne. To vyhlašuje už veřejně, že jsou hřiti. No, ono to, článek, ale že budou dotovat, to se bude rozpadat zákazníky. Dlouho, jo. Jak může prodejce dotovat svého zákazníka? To se děje, no. A jako... To jako na tom tratí teda v moutě. Může se to stát, no. Ne, protože ty máš v rámci emisních povolenek a v rámci třeba ESG, ty prostě potřebuješ vybavit nějakým klientům nějaký elektromobil, že oni ti řeknou, vy si musíte koupit tady tyhle ty elektromobily a oni je třeba prodají těm zákazníkům, i když na nich prodělají, aby měli celkově ten zelený audit potom jako pěkný. Luci, jak vy vnímáte elektromobilitu? My jsme na to měli posledně tady...
závažnou debatu s Filipem? Je to, je to... Pardon. To je tvůj názor, jo? Tak možná já začnu. Podle mě smysl a účel elektromobility je takový nikoli ochrana před CO2, protože jak víme, atmosféra přece nemá hranice. A my se tady v Evropě rozhodneme, ale atmosféra přece přijde z Číny, přijde z Indie, přijde. Smyslem a účelem elektromobility je takový, aby si střední třída nebyla schopná v budoucnosti koupit automobil. Já to řeknu jednoduše, nejsem fyzik, nerad bych se pouštěl do toho, že to je proti fyzice samotné, ale jak mi řekl jeden takový bohatý člověk, který snad má nějaký kamarády v Římském klubu a v podobných partách, prostě musí se vrátit ta doba, kdy na dálnici nebudou žádný zácpy a zase si prostě pojedu klidně v levém pruhu rovně, jo? A dlouho. Takže cílem toho je zředit dopravu. A to se bude určitě ještě nějakých 10-15 let určitě dařit. Takže... Teďka nevím, jestli se mám chtít přidat k této grupě, nebo jestli jsem ještě furt malá ryba na ně. No ne, ty jako bohatý člověk na tom jedině vyděláš, na drahých elektromobilech, který si střední třída nebude moci dovolit. Že? Já bych měl teda sponzorovat Piráty, aby si mě všimli, že teda vlastně to myslím... Paradoxně ano. Okay. Zdeňku? No já si myslím, že se jedná o čistou ideologii a o čistou v uvozovkách. Jo. Vlastně je to bláhová představa, že my tady v Evropě, přestože k tomu znečištění přispíváme v jednotkách procent, jsme schopní tím takzvaně pozitivním příkladem strhnout k boji za je to business. Čistou planetu. Všechny ty ostatní, který na to zvysoka serou. Jo. Myslíš, takže, že ne, jo? Protože to je ta teze, tak, že když půjdeme příkladem, tak ostatní se přidají. Takhle to nikdy v životě zatím nefungovalo, takže já nevím, jestli zrovna v Bruselu jako někdo kápnul na to, jak to má být. To nevím, jako, ale... Timmermans. Ale třeba můj oblíbenec, co je debil, Timmermans. Ale jako já si myslím, že... Promiňte, jenom doktor francouzské literatury. By the way. Já si myslím, že na tom je nejhorší vlastně, a ono to vždycky takhle bejvá, jo? Že jak ta ideologie zvítězí nad tím zdravým rozumem, tak tam je vždycky ten problém a já jsem slyšel o tom mluvit jako chytrýho člověka a on řekl, že vlastně dobře, my všichni chápem, že bychom chtěli mít jako menší emise, tomu rozumíme. A mám pocit, že ten automobil se z toho stal prostě tou snadnou obětí jako něco, co za to doopravdy může. Přestože je to znečištění těch moderní, pro který produkují ty moderní motory, je v zásadě zanedbatelný. A myslím si, že drtivá většina toho znečištění pochází z jiných jako zdrojů, ať už je to nákladní doprava, nebo ať už je to lodní doprava, nebo ať už je to Bůh ví co ostatního. A já si jenom myslím, že je to o tom nekonečném hledání toho nepřítele. A teďka to zrovna odsral ten klasický automobil, že jo? A z toho si stal symbol toho zla. A ten symbol té záchrany se stal z toho bezpohlavního, nudného elektromobilu, kde sice výška máš zavolat, když máš dojezdovou úzkost. Ale když by se ti náhodou, nedej bože, stalo, že uvázneš jako ve 20-kilometrový štau v minus 15, tak ani ta úzkost ti nezachrání od toho, že ti tam umrzne prdel. Takže já si prostě myslím, že ten nekonečný souboj ve stylu jako Sparta Slávie prostě vůbec nikam nevede. Jako já vůbec nechápu tu podstatu toho všeho. A no počkej, ale ta Sparta za to nemůže, že jo? Vlastně jako progresivci furt jako bojujou. Jasně, ale tak proč
do prdele, teď ten svět není černý nebo bílej, teď přece, teď ty automobilky do toho investovali miliardy, biliony, aby ten spalovák byl co nejčistší a teď najednou někdo přijde a mě by fakt zajímalo, jestli někdo umí spočítat reálně to, co by to znamenalo, kdyby tady všichni jezdili prostě elektromobilem, jako tak ať někde... Umí a nevychází to. A nevychází to. Řekne a řekne, tak tohle vás čeká, kamarádi. Spočítele, nevychází a to. Z toho se jdu vyčůrat, pardon. Takhle ten svět bude vypadat v době, kdyby už dávno budete prdět do hlíny, jako tak nevím, ty vole, jako. Nevím. Umí to někdo spočítat, Filipe? Spočítal to někdo? 1,46 bilionu, je tady miliardy aut, že jo? Je to prostě neuvěřitelně moc, 1,5 miliardy. Jo, prostě to není možný. Není možný, aby to elektrický fungovalo. To by ta země kvůli zablikala, zasyčela a jako nešlo by to. A mám k tomu teda ještě jednu poznámku, o který se nemluví, protože se to moc nehodí, si myslím. Mě by zajímalo, co budou dělat ty stovky milionů lidí, kteří živí ten klasický motorismus. Jako. Mm-hmm. Ať už jsou to lidi, kteří jsou ve výrobě automobilů, ať jsou to lidi, kteří žijou ze zpracování a distribuce fosilních paliv a jejich propagace a jejich všeho ostatního. Podle mě se jedná o stovky milionů lidí na planetě. Budou investovat do nerůstu. A kdo bude ten frajer, který za nima přijde a říká, kucí, sorry, ty zítra musíte chodit, musíte si najít něco jiného. A jaká je tvoje predikce, nebo vaše, kucí? Co mě s nima bude? Mě ses nezeptal. No, protože ty zase začneš hodinový referát. Hele, řeči, mě vždycky zajímá, jako, všichni říkají, jsi jako odborník na klimatologii, jo? Říkám, jsi odborník na vše, hele, to víme. Já jsem odborník na všechno, samozřejmě, na klimatologii ne. A to mě říkali taky, jak může kuchař mluvit o autech. Ale jako tam na to nepotřebuje být člověk odborník na klimatologii. Tady prostě mě vždycky zajímá, kdo, proč, jak a jaký má výsledky. A vidím komouši, který už neskrývají ani vlastně, že vlastně jako ta klima je až jako druhotný, že oni chtějí prostě změnit svět, jako a tohle to je, dokonce to i v těch kecech od Římského klubu, co psali někdy v 60. 80. letech, nebo kdy vyšla tady knížka, tak to je vlastně napsaný, že oni jako potřebují nějakou takovouhle věc, aby mohli změnit ten svět. Nový řád. A to není žádná konspirace, to je napsaný v literatuře, co oni vydali prostě, jo. A druhá věc je jak, to znamená, jestli ta věc, co oni navrhujou jako řešení, je skutečně řešení. A samozřejmě, že není, jako prostě přesně tak, ty auta jsou naprosto marginální věc v zásadě v tom. Teďka někdo ukazoval, že my jsme tady zavřeli, teď ani jsme byli uhelné elektrárny a zrušili jsme tady spoustu průmyslu, protože je není jako eko. Ale ten průmysl nezaniknul, ani nezanikla ta potřeba ty věci vyrábět. Jenom ty západní firmy přesunuli tu výrobu do Číny a když měli kliku, tak teda jim to Číňani neukradli a nezačali dělat sami. A výsledkem je, že zatímco tady se zavřelo prostě 100%, jako, nebo nějaký množství elektráren, tak v Číně jich dvakrát tolik postavili, protože tam na to serou. A to, co my tady zavřem, oni tam postaví znova, a protože prostě pneumatiky furt někdo musí vyrábět, nebo cokoliv dalšího, ještě navíc ve větším množství, protože množství lidí stoupá a stoupá jejich životní úroveň, takže i ty potřeby. Takže to, co my tady zavřem, když jsme to relativně ekologicky třeba vyráběli, tak v Číně postaví fabriku na to samý, vyrábějí toho tam ještě víc než tady, ale s mnohem horšíma podmínkama a znečišťují to prostředí mnohem víc. Takže jako celý ten boj je úplně debilní. A druhá věc je ještě ty výsledky, jako jaký mají ty lidi výsledky. A výsledky nemají žádný. Jo, prostě ten všechny ty keci, co 20 let říkají, že se musí omezit tohle, tamto a tím se sníží teplota o tolik, tak to jsou prostě keci, nic se nesnížilo, nefunguje to a vlastně ty cíle nedosáhly ani. Takže jako jediné, čeho dosáhli, je, že Evropa je v prdeli ekonomicky. Jako opravdu válcuje nás Čína. Všichni si z nás teďka mají prostě smích. Američani ty na nás režou, Číňani na nás režou. My jsme tady jak skanzen a výsledek je, že budeme opravdu se mít špatně. Ale jakože jako špatně, jakože že to bude hrozný, ne? Že jakože opravdu se řítíme do pekla, jako podle mě. Mm-hmm. Řítíme se do pekla, kucí? Já nevím, jestli zeď, která je proti nám, je peklo. Někdo to tak může vidět. Každopádně klasicky, že to světlo na konci tunelu je protijedoucí vlak,
to je si podle mého názoru jistota. Okay, takže když to shrneme, automobilový průmysl zrovna nevzkvétal v minulém roce. No, ale ta politická garnitura tenhle směr neudrží, Green Deal se neudrží, prostě ty věci opravdu nefungují. Optimisto. Ne, opravdu se to asi v 60. letech všichni říkali taky, no. Ne. To se opravdu se to jako velmi uvolňuje, i se uvolnilo to, že v rámci Green Deal byl vypínání jaderných elektráren, protože se v Německu báli toho, že jim tam přijde tsunami. Na jejich jaderný elektrárny po Fukušimě a taky to z toho Green Dealu potichonku nenápadně dali pryč. Teďko potom jim někdo udělá nějaký dopadový studie, což si oni zatím na všechno zapomněli udělat a taky zjistí, že to prostě je neproveditelný a že jejich jako ideologie, že lidi, ne že, těch, že ty stovky milionů aut, co tady jezdí, že se nahradějí za elektrický auta, jejich ideologie, že lidi budou sdílet auta, že nebudou vlastnit všichni, že jich bude mnohem míň, že to bude stačit, že lidi budou spokojení. No lidi spokojení nebudou. Jo, prostě já si myslím, že v ten moment, kdy to těm lidem začne tak moc zasahovat do soukromí, že by měli opravdu to auto jako někde odevzdat a už si nemohli koupit další, tak si myslím, že se prostě, že oni narazí do zdi, jo, že ten government narazí do zdi. Evropská unie jako taková, Green Deal narazí do zdi. A tam je šílený, že tohle 20 let říká každý Franta Kuldánu. To takhle bude, jo, to tak bude. A ono to potichu... A ty vysoký představitelé tvrdili, ne, to je v pohodě, tohle jsou dezinformace. Stejně jako Merkelový politika, která vedla k migračním vlnám, který tady doteďka řešíme, řešit budeme a Evropa nikdy už nebude vypadat tak, jako mohla vypadat automaticky, ale prostě bude velmi, velmi sociologicky namíchaná, řekněme. Tak podobným průběhem jako projde ten Green Deal, ale nikdo potom nepůjde a toho Timmermansa a tyhle ty lidi, co za to můžou, nebo tu von Leyenovou, nikdo je za to ucho do toho kriminálu nepotáhne. Jo? Ale prostě v nějaký tichosti se to začne měnit, ty pravidla s velkou pravděpodobností, protože ta Evropa musí být nějak konkurenceschopná a samozřejmě ta ekonomika má obrovskou setrvačnost a ti Němci, kteří jsou jako ovce, prostě tak všichni hrozně jako makají a prostě pořád mají produktivitu a pořád ta ekonomika nějak roste i přesto, že děláme tady tyhle ty zelený debility. Jo? Ale myslím si, že se to začne velmi, velmi, velmi plynule otáčet. Promiň, Filip, já myslím, že podceňuješ sílu propagandy minimálně na jednu generaci. Pokud se to začne měnit, tak podle mě po těch 15-20 letech. Já říkám jako desítky let. Protože teď vyrůstá generace, která má dokonale vymitý mozky tím, že planeta hoří. Teď vyrůstá generace, která nejenom jí nebude vadit, že nebude mít vlastní auto, ale ona to ještě bude hrdá. Ona bude hrdá na to, že neletí letadlem, že nemá automobil a možná jejich děti, ale v horizontu jedné generace 15-20 let já to vidím naprosto špatně, protože ta generace, která teď nastupuje a bude rozhodovat, má totálně vymitý mozky tím, že planeta hoří. A říkám, nejenom to, že jsou smířený s tím, že se budou mít hůř než jejich rodiče, oni na to jsou hrdí. Souhlasím. A pořád ještě ti, kteří jsou u moci, je v tom utvrzují prostě. Jo, takže ale možná, já tvůj optimismus nezdílím prostě. Ne, a s tím nesouhlasím. Jako já že nejsou? Já si nemyslím, že ty lidi jsou smíření s tím, že se budou mít hůř. Mladý říkám, mladý, ne ty, oni, lidi ne jsou, ty. Lidi ne jsou, ty. Lidi já vím, ale lidi jsou smíření s tím, že se budou mít hůř ty ostatní. Ale jakmile se to začne dotýkat jich samotných, tak si myslím, že se ta věc jako zásadně jako změní. Jo. Budu rád, pokud se kéž bych měl pravdu, samozřejmě. Bych neměl pravdu. Na těchto místech je největší souboj o to, kdo to první řekne, že to je v prdeli, podle mě. Se tam strkají, že jo, hrajou o to, prostě ty si vytáhni sirku, Uršulo, ne, ty Francii, nebo jak se jmenoval, vytáhni to, ty běž tam říct, že jsme to posrali. Jako. Já si myslím, že tomuhle se věnuje jako maximum času. Jak těm lidem říct, že císař je nahý. Ale já si myslím, že jsou takový debilové, že ne. Jako, a já to, je to jako, stejný, bylo s fosilníma palivama, to bylo, ale, nebo jste, jak se to jmenuje? Ale já myslím, že jsou úplně retardovaný. Biopaliva, to bylo úplně stejný, ne? Jasně. Ale já si myslím, ale, že jsou fakt jako vymaštěný a že jim je to vlastně i jedno. Oni tomu věřej a věřej tomu ne, protože... Ne tomu nějakou... věřej, oni tak byli zaplacení. No přesně tak, ano. Vlastně. A jim je to jedno, oni už tady nebudou a mají se dobře a oni jako jsou placení za to, aby jejich děti na ty auta vždycky mít budou. To není záležitost těch lidí. Ale máte pravdu oba dva. Jakože já si myslím, že Marek má pravdu v tom, že vlastně dneska tohle to dělá ta hippiesácká generace. Prostě co v těch 60. letech brali ty drogy a
a poslouchali ty debilní písničky. Taky pak měli hypotéku a Cadillac. A prostě ty vyrostly. A to jsou všechno oni. Barroso byl prostě maoista, že prostě jsou všechno ty komouši z 60. let, kteří dneska jsou jako vlastně v oficiálně nelevičáckých jako stranách a tak, ale prostě prosazují úplně stejné věci. A ty teďka ale odcházejí. A teď jako je vyrůstala, a to, já jsem si už to nejsou ty dnešní mladí, ty dnešní jako 10-15, ty dnešní teenageři. Ty, ne, naopak, ty, co přijdou k moci. Ty naopak se už proti tomu vymezují dneska. Ty dneska co... poslouchají Andrew ano. a Tata, jsou to šovinisti a chtějí Lambo všichni. A bitcoinujou a tak. Ale to je 15-20 let, jako ale teď přichází generace, signál, která to ale, prostě... Ale pak jako teda... Promiň, jenom posloucháš taky Andrew Tata? Ne. Ale Vykud si asi nevíte, kdo to je. Že? Já vím, kdo to je, no. Nechává mě to chladný. Šovinista a takový jako podivuhodný člověk, ale to teda jako naprosto excelentní rétor. To se jako musí říct, že teda jako opravdu neuvěřitelně, jak on mluví. Ale je to jako bývalý MMA zápasník, několikrát obviněný z pasáctví, který ale byl, je to prostě úplně bizarní figura, ale je to opak těch grétistů, jako, je to opak grétistů, ale jako opak teda do extrému opačného, že bohužel. No ale takže jako dneska ty 20-letý, 30-letý, ty až dorostou a budou ve funkcích, tak to potěžko ště. Ale ty dnešní 18-letý nebo 15-letý, to je zase podle mě to kivadlo úplně na druhé straně. Takže jako, a druhá věc je teda, že se mění demografie Evropy tak. Filip, když byl teďka v Londýně a v Paříži, tak se vrátil a říkám, tak jaký to tam bylo? On říkal, ty vole, vlastně ty imigranti jsou tam nejnormálnější lidi. No. Jakože prostě jako a jako a další. Počkej, a to mě zajímá ten tvůj, jak jsi to myslel? No, protože když jedeš v Londýně metrem, tak u těch, dejme tomu původem Pakistánců nebo tak, tak poznáš, jaký mají pohlaví nebo tak, že jo. Ale pak jako ty Angličani nebo já nevím, jak je střední rod od Angličan, jo. Tak myslíš jako Angličanko? No, něco takovýho. It. Ten. Ne, tam opravdu jako mně přijde, že tam opravdu jako ty nejnormálnější lidi jsou paradoxně ti přistěhovalci někteří. Jo, tam aspoň poznáš, jako vidíš tátu, mámu, dítě, vidíš normálně, že jde rodinka metrem a tohle, ale když vidíš normálně ty Anglány, tak to jsou, to fakt nepoznáš, jestli je to chlap, holka nebo cokoliv, nic proti tomu, jo, ale je to trošičku vyhrocený. A mají tam i na Trafalgar Square, nebo kde jsem, myslím, že jsem mě dofotil, nebinární semafor. Jo, že už tam jako, aby tě neurazil semafor na přechodě. Je to, tak... ne, je to na Trafalgar Square, já jsem tam, je to tam. Měsíc po tobě. Jo, je to tam, že jo, na Trafalgar Square je ten. A další věc je tak Aičko. Já to, promiň, já to posunu tady, protože to bylo jedno z téma, co jsem za ten rok chtěl probrat. Tady vlastně nástup nějakých transgender záležitostí, včetně transgender sportovců. Jak tady tohle jste vnímali za ten poslední rok? Mně je to úplně jedno. Já jako prostě si říkám, ale určitě někde jsou lidi, kteří tohle mají na starosti, ať se o to starají oni, já se tím nechci zabývat, mě je to úplně cizí, mě to vlastně úplně fuk. Mm-hmm. Marku? Já mám paralelu s historií, podle mě západní svět prožívá pád Říma 2.0, protože i tam přesně tohle, vzestup homosexuality, homosexualismu, trans, byl rapidní před tím, než se to zlomilo do toho pádu. Samozřejmě každé přirovnání kulhá, ale těch paralel, ale ve všech oblastech života, veřejného, soukromého, s Římskou říší před jejím pádem, těch je dost. Všechno je to dohledatelný. Před nevím kolika lety napsal jeden Angličan, historik, myslím, asi 20 bodů důvodů pádu říše římské. Když si je přečtete, 18 z nich, z těch 20, se přesně v tom vidíte v dnešní dobu. Historici. Takže a určitě v tom Římě byla spousta rozumných, chytrých lidí, kteří říkali, nemůžeme to takhle dělat, nemůžeme třeba outsourcovat armádu. Nejdřív jsme začali brát obyčejné vojáky, cizince, potom se z toho stávali velitele, no a nakonec vlastně celá římská armáda byla tvořena cizinci. To byl první plundrování Říma, protože si řekli, pro Boha, oni nám pořád slibujou, jak za tu službu v armádě dostaneme půdu a všechno tohle, a nic nesplnili. Tak chlapi,
nepůjdeme si to do toho Říma vzít? No a šli a vzali prostě. Tohle říká Vondruška, se kterým jsem tady dělal rozhovor, že? A dostal strašný kotel od nějakého, co to je? Mají nějaký pořad o historii, podcast taky, někde profesor dějin někde a dělali si z něj prdel, jaký debil. Jo, já jsem jako na to taky připravený, nejmě, samozřejmě. Že římský srovnává s dneškem úplně no, jistě, nejmě, jistě. Já mám já doma chápu. Knížku Soumrak říše římské, to napsal teda Říman. Říman z té doby. A to je jak kdyby zčet, jako a včetně to, že tam nadává na herce a zpěváky. No jistě, jako prostě jistě. Normálně, že, jako to je že jsou obscení a že těm mladým dávají špatný vzor. A teď jako prostě, gladiátoři byli celebrity, voják, že jo? Gladiátoři byli celebrity, srovnej to. Ano, jasně, že jo. A teď on tam popisuje, a to je fakt jako den po dni, jako on, to je vlastně kronika jeho nějakého období, že on byl nějaký voják, někam to dotáhl a pak byl teda ctihodný občan a sepisoval, jako co se za jeho života stalo. A teď to tam prostě sepisuje, kde vedli války, co posrali, kdo je debil a jako to je prostě jak přes kopírák, opravdu jak přes kopírák. Jako, a pak ti ale teda profesor historie řekne, ano. Že to je úplná blbost a že tomu nerozumíš. V pořádku. Prima. Nerozumíš, já teď přejdu k dotazům, máme tady spoustu jasný, dotazů. Aneška Seifertová za 20 euro děkujeme. Pozdrav z Bristolu. V době narůstajícího socialismu je čas od času uklidňující poslouchat lidi vašich vysokých kvalit. Díky za pocit naděje, za rozum a pravice ještě, že rozum a pravice ještě existují. Všem klidné svátky a lepší nový rok. Děkujeme. Aneško, to není dotaz. Zdravíme do Bristolu. Tady si můžou lidi psát, co chtějí. Kdyby třeba někdo tě chtěl zhejtovat, to může napsat taky, což nedoporučuju, ale... Michal počkej, Nestrojil... Řekl bys nám to. No jasně. My si to rádi poslechneme. Ale tady jsou to. Placené dotazy, mě, cokoliv tady kdokoliv napíše, to prostě přečtu. Michal Nestrojil za 1000 korun, děkujeme. Nejlepší sestava nejlepšího podcastu. Děkujeme. Díky. A... Lazarus za 50 korun. Dobrý den, debata je za mě až moc vážná. Možná by pomohl jeden vtip od Zdeňka o buchtičkách se šodo. Závorce kostky. Já se teď úplně nechytám a to znám všechny díly, ano, šéfe, teda naspaměť. To tam nikdy nezaznělo. Tak co to je za vtip o buchtičkách se šodo? A to je ten dětinský vtip, jak dvě děti žerou ve školní jídelně buchtičky ze šodo. Neznám. Tomu jednomu to nejede, tak to vyblije na stůl a ten druhý tam sedí a říká... Kostky jsou vrženy. A jsme zase v Římě. Ale a jak ta est. A teda, já si připadám, jak v elektromobilu na dálnici, když se zastaví. Teda. Až dojezdovou úzkost. Mohu to baterku tady. Jo, ohulíme. Tak, já jenom, protože kvůli tomu, co se stalo, tak jsme nemohli začít tak vesele, jak bychom si byli bývali přáli, protože by to bylo poněkud nevhodné. Evženky za 1000 korun děkujeme, hezký večer všem váženým hostům, super sestava. Poslouchal jsem včera poslední přednášku profesora Kulhánka. Mluvil o fúzním reaktoru ve Francii a kvůli EU byrokracii a kritice, že je nebezpečný, což není, budeme mít zpoždění, cca rok 2050. Čína je napřed a odhad je 5 až 8 let. To je jako konstatování, to není dotaz. Chcete na to někdo reagovat? Fúzní reaktor je budoucnost. Jako no. Ale já jenom ještě bych jako řekl, že vlastně všechny ty pesimistické výhledy, co tady uvádíme a tak, jsou jako dost jako ovlivněný tím, že prostě dneska je tak překotný technologický vývoj primárně díky AIčku, že prostě se to nedá předvídat, že ta budoucnost bude úplně jiná, než si myslíme, protože prostě to s tím strašně zamává, ale strašně. Fúzní jako, reaktor a kvantový počítač, když začnou fungovat, jak mají. Ale už teďka ty AIčka jsou prostě úplně jako... Se změní hodně věcí. Změní se všechno, už jenom teďka prostě medicína se těma AIčkama, všechno se už teďka mění. Teďka už prostě, co my máme třeba v práci k dispozici na ty naše srandičky, tak prostě to je neskutečný vlastně. A když vidím aplikace prostě v medicíně, v technologii, to nějaký Google AIčko teďka vymyslelo 380 tisíc nových materiálů. Syntetických. Nebo jako, že oni jsou schopni jako konstruovat materiály na bázi čeho molekul, nebo subatomický, protože jak oni to říkají, nějaký subatomární. Hmm. Je to ještě víc než nanotechnologie, že opravdu montují do sebe, a teď nevím si, atomy, no molekuly, whatever. Opravte mě, kdo tomu rozumíte. No a jako, myslel 380 tisíc materiálů, ale oni ani nejsou schopni to vyrábět, že? Jako, že nejsou schopni ty materiály jako jich tolik,
že prostě nejsou schopní to zkoušet, co, jaký to má vlastnosti. Ale teď tam můžou být úplně zázračné jako věci, že jo. Teďka někdo vymyslel třeba léky, vlastně, že ti, a teď nevím, co to je, ty, ale že to nejsou antibiotika, furt se brečí, že antibiotika nebo fungovat a všichni umřeme na angínu. Ale už teďka mají vlastně nějaký takový nano nebo ještě víc věc, která je syntetická, virusy nebo bakterie nebo viry, že na to nemůžou vytvořit rezistenci, protože prostě nemůžou a je to prostě mnohonásobně účinnější než antibiotika. Takže jako jsme zachráněni. Jo, je to dobrý. Jako, je to dobrý. To je super. Ale jo, a to je jedna z mnoha věcí. Doteďka jako, jsem měl depku z toho rozhovoru. Teďka jsem byl trochu dole, teď jsem úplně v pohodě. Kurzweil tvrdí, že v roce 2030 bude nesmrtelnost. A jako ten Kurzweil se fakt jako zatím v těch svých předpovědích trefuje. Komu to prospěje, tyvo? No, to je druhá, a, no ale ne, ale... V druhé straně, jestli komu to prospěje? Jestli se to stane, no, ale tak to znamená úplně naprosto hyperbrutální... A hlavně, že jo, a to vychází, to, a to ten Kurzweil taky říká, že v roce 2030 něco bude všeobecná umělá inteligence a on ještě, myslím, má nějaký pravidlo, že za kolik... Za tisíc, jaký výpočetní výkon si koupíš za $1,000? A on tvrdí, že za $1,000 si v roce 2030, což je za chvíli, koupíš výpočetní výkon o kapacitě celý lidského mozku, to znamená jako fakt všeobecná umělá inteligence na úrovni člověka, no ale potom za dalších jako několik let si koupíš kapacitu celého lidstva mozku. Tak to asi trošku zamává se světem, když v roce 2035 bude takový do superpočítač. Ještě, to se nedá mám, zakázat. Ještě, že to mám za pár, ty vole. Ale to prostě s tím se nedá nic dělat. S tím se prostě nedá. To prostě bude. To prostě s tím se nedá nic dělat. Tohle má taky větší výpočetní jako schopnost než Apollo 13, jo. A k čemu ti to je? Než většina lidí, jo. A k čemu ti to je, jako? No k čemu? No je to dobrý, ale neznamená to, že to změní lidstvo, jako jasně, no, můžeš koukat na porno, jasně, ale není to, že by to, že by ti ta věc potom opravila koupelnu, nebo že by si mohl zavřít strašně. Fabriky, že se ty fabriky budou tvořit sami a lidi tam, a to, ta umělá inteligence tam bude sama vyrábět a tohle to ta představa těch pirátů, že bude ten nepodmíněný příjem, že přesně ty technologie. To já neříkám, jak to bude, já nevím, jak to bude, ale bude to úplně jinak, než si myslíme. Přesně ty lidi, kteří mají ty progresivistický politický směry, tak spolehají na tu technologii, na technologii, která ještě není a jako problémy aplikace té technologie potom jako v praxi. Ne, že jo? Ten Kurzweil tomu říká singularita, to, co nastane, že jakože nastane okamžik, kdy je absolutně nepředvídatelný, co se stane, protože to množství změn bude tak brutální, že se všechno zcela zásadně změní a to podle něj nastane někdy v roce 2040. Jakože prostě... Jak to už já tě v klidu. Tam, kde nemají šťávu na vesnici, tak tam se jich to nedotkne, věř mi. Jo. Tak konečně se dostáváte, konečně otvíráte dveře k tomu, abyste byli to, co jsme my. Ne, ty jsi tady nebyl, já jsem tady za trest, jo? Protože jo. My už existujeme jenom jako svazek energie. Rozumím. Jakým způsobem, ale i u nás jsou jistý zákony, jakým způsobem chceš potrestat naši entitu, jenom tím, že ji svážeš do hmoty. A tahle ta země koule, což je skutečně prdel ve smíru a bezkonkurenčně nejhorší místo k žití, to je trestanecká kolonie pro nás, kteří jsme se provinili proti našemu zákonu. Já mám za sebou nějakých, vole, prašivých asi 5000 let a ještě 17400 mě čeká prostě, jo. Vždycky prostě jsem Jasně. svázán s tou hmotou. Ale čas od času musím říct, že je tady s váma sranda. Zdenku, kdyby ses nechytal, vypadáš tak jako... To tady Marek... Já 20 a je to v pohodě. To tady Marek posledně rozvíjel a mě vlastně zajímá, kde jsi k tomu přišel tady. Když seš vnímavej, tak se domyslíš. A potkal jsem pár lidí, kteří mi řekli, Marku, dobrý, ahoj, ahoj. Já říkám, dobrý den, jako, no já jenom říkám, OK, ahoj, známe se, že jo. Skoro všichni spisovatelé science fiction, i Karel Čapek, kdo myslíš, že mu poradil věc makropulost. Ježišmarja. Jsme se takhle jednou ožrali a no vidíš.
věc makro. Dobře, Vojtěch Hlavatý za 10 euro. Právě se vracím z říše. Porsche udělal elektro a hybrid. Pak řekl, že to nefunguje díky tomu a díky Ledvinkovi jezdíme v Porsche a koncernových Volkswagen, Seatech, Škodách, Audi a Lamborghini. Na zdraví. No, první hybrid byl totiž Tank Tiger, že jo? Dělal Ferdinand Porsche, tak dělal vlastně ten elektromotor pro ten pohyb toho těžkého tanku, ale už v té době zjistil, že to jako ten nefunguje úplně. No. Eduardo Fiorissimo, zdravíčko všem přítomným. Věřím, že je šance to EU šílenství zvrátit příští rok v EU volbách. Pokud bude aktivní mlčící většina, co doposud na EU volby kašlala. Doufám. Ale bude korespondenční hlasování, nic hrozného se stát nemůže. Já jsem taky v tomhle smyslu optimista. Okay. Pane, to dobře. Tak to jsme probrali automobilismus, co gastronomie? Jak se dařilo v minulém roce gastronomii? No, já myslím, že dobře. Dobře? Já myslím, že dobře. Jako... A je to tím, že ta laťka za ty minulé roky byla hodně jako nízko? To bych neřekl. Já si myslím, že dorostla generace lidí, který prostě... tu práci chtějí dělat jinak. Začínali někde jinde, mají úplně jiné možnosti, mají úplně jiné zdroje. Obecně si myslím, že se ekonomická situace prostě ve společnosti zásadně jako zlepšila a i jak jsme si prostě do všeho toho počítání nějak přidali ty tři nuly najednou, že se o těch miliardách mluví, jako se dřív mluvilo v milionech. Tak to určitě nějakým způsobem, nechci říct deformovalo, ale uplatnilo vnímání lidí jako peněz, jako takových. Lidi prostě najednou pod tím celospolečenským nebo mediálním tlakem si říkali, tyjo, teď je to vlastně jenom tisícovka a když jim někdo řekne, že miliarda není žádný dluh, tak oni si říkali, no tak ten talíř vlastně asi taky nebude takový dluh. A myslím si, že si ty lidi prostě začali ten život malinko líp jako užívat a já si myslím, že gastronomii čekají vlastně docela dobrý časy. Jako jo, to je, už ti lidi si koupili takové ty klasické věci, jako to bývávalo dřív, že jako všichni řešili auto a barák a tohle a dneska ty lidi se chtějí docela bavit a ona vůbec ta společnost vede, je taková, že ty lidi jako, že ta zábava je najednou o hodně důležitější, než bývávala, že jo. Takže myslím si, že dobrý. A když jsi byl v show Jana Krause kdysi dávno ještě, tak se tě tam ptal, kolik je dobrá taková jako relevantní částka za oběd? Já jsem řekl 350 korun. 350 korun. Kolik je dneska relevantní částka za oběd? To se nedá takhle říct. Jako, to je prostě, jaký oběd to má být? Jaký... Dobrý oběd. Když si tam dáš polévku... Hlavní jídlo. Já nevím, no 3-4 kila, jako si myslím, že se nají slušně. Jako, jo, ale samozřejmě můžeš si zkazit žaludek za 100, že jo, můžeš si zkazit žaludek za 50 korun, když chceš, jako klíď, jo, ale pokud se máme bavit o nějaký relevantní jako úrovni toho, aby si fakt jet jako slušně, tak si myslím, že to v takovýhle penězích prostě. Přátelé, jak byste vnímali gastronomii za letošek, když jste chodili do hospod, teda předpokládám, že chodíte. Vnímali jste tam nějakou změnu, ať už co se týče návštěv lidí, kvality jídla? Filipe, ty se stravuješ jenom v těch nejlepších, že jo, samozřejmě. No, já to neumím. Máš zážitek, že jsi jel jídelním vozem, tuším, říkala Gábina. No, byl jídelní, ale myslím, že jsme tam... A to je nelegální vlastně, to jsem vnímal jako... Ne, já... Já to vnímám dobře, já miluji žít v Praze i kvůli tomu, že tady je taková, jako takový množství možností se dobře najíst. Já si myslím, že se to jako strašně lepší poslední roky všeobecně. Posledních pět let za mě jako perfektní, každý rok lepší. No, sere, takže gastronomie se zlepšuje. Jo? Hmm. Mě trochu sere, že v Praze se skoro nedá koupit české jídlo. Teda, jako, že to není pravda. Mě vlastně asi... před 10 lety mě strašně sralo, že tady jako pořád jsme byli takový... Kde ty žiješ, prosím tě? Tady ne. Cože se tady nedá koupit? České jídlo. No ne, jakože když jdeš po ulici, když budeš tí typický tak jako podle mě 80% restaurací nebo je českých. Jakože, že tam si člověk nedá jako český jídlo. Že jo. To je prostě všechno, prostě pizzerie, sushi, poke mě chutná, protože to nic nemáme, jo. Já vlastně taky jim strašně moc Asie jako pořád, ale vlastně když za mnou někdo přijede na malou stranu,
tak tam vím o dvou restauracích, kde jako jsou to takový ty pajzly, kde si rád dát guláša svíčková, ale ne na úplně turbo úrovni, pak nějaký turistický pasti, ale všechny ty lepší restaurace, které ale nejsou zase jako u malířů, které jsou drahé jak prase, jo, tak jako jsou cizí. Mexika, pizzerie, všechno máme tam, že jo, nějakou balkánskou a tak. A vlastně, takže tak, no. To mě, ale jako za změna je masivní teda, a ne, to není loni, ale je to prostě za posledních 10 let, no, jako fakt před 10 lety to byla naopak strašná bída, všude byl kuřecí řízek z broskví ještě, že jo. Ten covid to zbrzdil trošku, ale myslím si, že jako se to velice dobře, se z toho to odvětví dobře jako oklepalo a já myslím, že to je... Takže gastronomie má pozitivní. A i v různých prdelích, což je dobrý, i v malých městech, abych to neurážel, to šlo strašně nahoru. Souhlas, to je jako pravda. Souhlas. Kromě teda český Lípy. Dobře, tak já to posunu k dalšímu odvětví a to je herectví. Jak se dařilo herectví? Nebudu to omezovat na nás, u nás je všechno při starém zatím, ale jednoznačně se tam projevil nástup AI nebo AI, kvůli tomu přece naši američtí kolegové stávkovali, v březnu začali scénáristi, plně klasicky, protože na filmu, dneska takovým tom velkým americkým filmu dělá klidně parta 20-30 lidí, kteří rozvíjejí ten scénář. Ten development, prostě, a jsou tam specialisti na dialogy, jsou tam specialisti na situace, jsou tam specialisti na punchlines a tak dál. A jich se to dotýká, protože dneska ta umělá inteligence napíše v podstatě scénář a místo 25 lidí, kteří to budou přepisovat, jich bude stačit 5. Kvůli tomu šli do stávky scénáristi, protože cítili, že samozřejmě je to ohrožuje ta umělá inteligence naprosto brutálně. Skončilo to relativně úspěchem, ty velké společnosti ustoupily, nebude tam tolik vyhazování. A když se bavíme o hercích, já jsem to říkal v DVTV, vidíte nějaký rozumný důvod, proč by v těch velkofilmech, které jsou podle Marvelu, všech těch komiksech, měli hrát hlavní úlohy živí herci? Ano, notabene ještě, když mají nějakou masku. Proč proboha? Cítí samozřejmě to nebezpečí, dneska ještě přece jenom, pokud je ten film generovaný kompletně na počítači, není to, co živí lidi. Ale už se to tomu blíží a na druhou stranu, samozřejmě vždycky zůstanou filmy hrané živýma hercema, ale bude to minoritní záležitost, ty blockbustery, kde budou speciálně postavy z komiksů, to prostě podle mě do 10 let přebere čistě umělá inteligence a postavy generované na počítačích. Já už jsem Marka generoval, jsme spolu něco dělali teďka, a tak jsem zkoušel Marka hodit do počítače. A jak to dopadlo? No, Marka to umí trošku blbě ještě. Ne, ale kvážně. Je jako složité tě zreprodukovat. Ale ty deepfakeové věci, deepfakeové věci jsou fakt neuvěřitelné. Mě to úplně fascinuje, pro nás je to prostě, my máme, že jo, ty vole, tak to rovnou posuníme k tvojemu, což, bylo, no, což byly hry no, jenom, a AI. Abych to rád dokončil. S takovou nadsázkou říkám, že dneska herci, kteří vstupují do herectví, jsou odsouzeni k tomu, aby zůstali v divadle nebo ještě hráli trošku v televizi. Pár těch filmů, vždycky budou filmy s živými herci, ale bude to okrajová záležitost. Jako jo. A kvůli tomu stávkovali i později herci a zatím to skončilo takovým... jakoby vítězstvím, že třeba nebude vykupování jenom osobnostních práv. To se děje, že jo. Jenom prostě tě naberou takzvaně a ty seď doma a tvoji postavu už prostě budeme oživovat na počítači. Tak úplně to ještě nehrozí, já tomu říkám takový Don Kichotský Pirhovo vítězství, ale prostě stávka skončila po půl roce díky tomu, že taky američtí kolegové jsou neuvěřitelně solidární a i ty největší hvězdy prostě držely basu s těma no names, ale ten trend je jednoznačně k tomu, že bude prostě míň živých herců.
Dáš mi za pravdu určitě. Se to sypat na tom, že to ty lidi prostě přestane bavit se koukat na umělý jako tyhle věci. Já to věci. Tak černě nevidím. Jako ne, já třeba jako pro mě, když se baví o těchto věcech, tak jako prostě e-sporty jsou pro mě naprosto nepochopitelné. No teď tam mě taky ale tam na to stojí jako ty že nehrál, ty si nehrál počítačové hry. Ty ještě taky chceš, ne, dobře, dobře, no. Tomu rozumím, ale já si jenom říkám, jestli se nebavíme o nějaký módní vlně. No jednoznačně ne. Ne. Která jako... Ani nahoru. Ne. Fakt jo. Ne. Jednoznačně. Takže si koupí, takže ne, si prostě fakt jako... na gumovou nafukovací bábu a no, to, tak, jako takhle to bude. To si spíš no, myslím, že za pár let to bude nějaký jako jenom čip na hlavě a jako přímo to bude stimulovat mozek. Jako a potom jsem přesvědčený, že tam to vede. Jako to 3D, je prostě, 4D, jednoznačně. Jako, já vůbec jako nějaký virtuální reality jsou prostě jenom taková jako mezičlánek. Protože ale není zatím v plánu, že my co si myslíme něco jiného, že půjdeme do kafilerky rovnou. To hele, se ne, ale já bych byl trošku pozitivnější. Jo. Já třeba v mým oboru je všechno strašně drahý. Prostě dřív, když jsem začínal, šla udělat hra v 15 lidech za 20 mega. Za 2 roky. Dneska prostě děláme hru 7 let, s 300 lidma za prostě 300 mega nebo 500 000 000. Furt je to lacinější než živí herci. No teď to děláme s živýma hercima. Zatím, no, zatím. A, no ne, taky ale... Mezi a, tak, a takže prostě to brutálně nabopnalo. A díky tomu i těch her je míň a ty studia krachujou. A je to fakt strašný... A ta hra trvá, že prostě třikrát tak dlouho udělat ještě. Kromě toho, že třikrát víc lidí, tak třikrát díl to trvá. Takže jako, když by se to vrátilo zpátky, že to bude dělat 15 lidí, který přesně vědí, co chtějí. A spoustu věcí za ně zautomatizuje nějaký jako software, tak je to vlastně bomba. A třeba když my děláme jako dubbing, třeba s Markem, tak prostě my nahráváme jako samozřejmě... Obecně nebo děláte nějaký konkrétní? No, jsme s Markem někdo něco dělali, no. A, co jste dělali? No, ty rozumíš. Taky kosmonauty. Tak prostě ten... 80% toho dubbingu jsou absolutně dementní věci, jakože au, nestrkej do mě, dobrý den. A to je jako 12 hodin nahrávání. A to reální nahrávání, kde jako něco hraje, to trvá 4 hodiny třeba, ten dubbing jenom. Jo. Takže prostě já, když můžu těch 12 hodin jako udělat, že to bude mluvit ajíčko za něj, jeho hlasem, tak je to úplně pecka. Protože všechny to sere, to je 12 hodin nahrávání au. To je fakt jako strašný oprus. Ten herecký výkon, tam je to tak, že já jako bych si to mohl vygenerovat s Markovým hlasem tím ajíčkem. Do zásadě jde, ale dalo by to stejnou nebo větší práci, zatím. Jako když ten Marek přijde. Zatím. Jo, prostě protože ono mi to něco řekne, já řeknu, dobrý, špatný, tak ještě jednou. A tak je to třikrát zkusíme. A když tam je ten Marek, tak je to úplně to samý. Marek něco řekne, říká, Marku, víc na hlas. A jo, dobrý, další. Ne, Marku, na konci to víc usekni. Ne, Marku, buď víc nasranej, že? A takhle jedem. A tak je to na potřetí, až to. A to generování trvá vlastně díl, než ten Marek řekne. Jasně, bude se to čím dál tím zlepšovat. A vlastně jako některé věci budou dělat úplně bez těch lidí. A na druhou stranu, já bych řekl, že to jak dneska. Každý člověk může napsat knížku. Ne, každý člověk může natočit film, protože to je strašně drahý. A nemůže to dělat sám. A každý člověk může napsat knížku. Knížek je nepřeberný množství. Každý debil, co má díru do prdele, může napsat knížku. Knihkupectví jsou toho narvaný a 90% toho jsou sračky. Ale prostě brečíme někdo nad tím, že je moc knížek? V Čechách, myslím, se napíše asi 8 000 románů ročně, českých. 8 000. Brečí nad tím někdo, že to tak je? Nebrečí. A teďka každý, kdo má do prdele díru, si bude moct natočit film. Bude 8 000 českých filmů ročně. Pěkný, budeme, no jasně, ale 50 z toho bude třeba fakt super, že jo? Budeme tady třeba dělat velkofilmy, protože prostě to půjde díky tomu ajíčku. Takže jako to si myslím, že jako je budoucnost a vidím to vlastně dobře. A samozřejmě furt mi tam vrtá v hlavě, no jo, a co když ono v tom roce 2035, jak to říkal ten Kurzweil, už si to řekne, vávne, úplně zbytečnej. Do kafilerky s ním. Jako to samozřejmě, ale to se nedá předvídat. Jako těch nejbližších 5 let vlastně vidím optimisticky. Co bude pak dál, potom lze 2030, to se jako neodhadu. Jako to. Ale zároveň oni říkají, že budou ty implantáty do mozku a ta nesmrtelnost. A s těma implantátama do mozku ten Kurzweil říká, že lidská inteligence jako jednoho člověka stoupne třeba tisícinásobně. Protože prostě bude mít přístup k veškerým informacím, opravdu to, co si teďka musíme hledat na mobilu, budeme instantně vědět. A to prostě jako nabůstuje intelekt inteligentního člověka jako brutálně, že jo? Já myslím, že se to nestane. Jako stane. Leda, že by byla jaderná válka nebo něco, což...
Doufejme, že ne, ale prostě... Ale hezké vánoční téma si nastolili. Pravděpodobně. Jako, samozřejmě může přijít nějaká jako doba temna, kdy prostě přijdou nějaký jako něco jako katolíci onehdá, všechno spálej, všechno zničej a řeknou a teď tady budeme všichni chodit do kostela a modlit se a nic jiného se nesmí dělat. Ale jako já si myslím, že tohle nejde zastavit. Jako to AIčko je prostě... To dělají open source firmy, je to prostě na světě, už se ví, jak se to má dělat. Nikdo nikomu nemůže nabránit, aby doma ve sklepě si prostě programoval AIčko, co zničí svět. Prostě to nejde. Prostě to nejde. A nebo a zároveň někomu jinému, aby AIčko, co zachrání svět. Teda takhle bych ukončil pozitivně. Teda. Tak přátelé, ptejte se, dneska tady nebudem 4 hodiny bydět u Dan Vávra, který je jako zdaleka rekordman vždycky v tom. Jo. Takže ptejte se ještě, dokud máte čas. Jan Klein za 2000 děkujeme. Za mě do normálu současnou situaci vrátí generace, která zažije opravdu naplno negativní důsledky rozhodnutí dnešní rozmazlené, ufňukané generace, která si užívá blahobyt a má čas a prostředky na vymýšlení nesmyslů. Společenský úpadek skončí ve chvíli, kdy na něj nebude čas a prostor. A peníze. Souhlasíte? A peníze. Celkem ano, no. Já celkem souhlasím s tím naším egyptologem Bartou, že přijde prostě velký zlom, disruptivní záležitost, kdy se ten komplexní systém velice rychle brutálním způsobem redukuje. Mm-hmm. Narostou velký reset. Brutálně životní náklady. No, odkazuji na dílo pana Barty. Mm-hmm. Evelina Dalmeida, zdravíme Evelino, za 250 korun, co si říkalo lidstvo, když se přecházelo z ruční práce na polo či automatizaci a robotizaci, že lidstvo ztratí práci, což se stalo částečně. Lidstvo nejhůře reaguje na provozní změny a výsledek. Výsledek? Otázka? No, jako myslím, že tohle není správná argumentace. Často jsem to slyšel, tohle, jo? Ale myslím si, že to není jako přesný. A v čem si myslíš, že to je nepřesné? Jako? No já prostě pořád věřím v to, že ty lidi mají nějakou záklopku a srovnání s tím, že jako jak potom mluvil Marek, že vlastně, že to jako když byla vědecko-technická revoluce, jak ty dělníci rozmlátili ty stroje, aby jako si zachránili tu práci. Ale myslím si, že jako srovnává to s tímhle, že to asi úplně nesedí. Já si myslím, že tohle už... Tam to mělo celkem podle mě jednoduchou a vysvětlitelný důvod. A AI vlastně nikdo nepotřebuje. Ne? Tak já na to, promiň, já na to jenom navážu. Evelína pokračuje, jakou spojitost vidíte mezi technickými trendy a historickými milníky, fyzikální a ekonomické jevy na ně působící. Tyba, to už je těžké. To už nevím. To už je vysoká škola. Ale je to prostě, já podle mě jako to přirovnání je správný, jako prostě to tak je. Ta změna bude možná ještě větší, to je jako pravda. Ale takhle, jako ono nemá cenu nad tím, jako plakat, protože prostě je to nevyhnutelný. Jakože já z toho mám taky jako mně to taky přijde strašidelný. To ne, že ne. Já nejsem jako úplně techno-optimista, že bych tady juchal z toho, že bude AIčko. Ale na druhou stranu prostě to je nevyhnutelný. Ta věc už existuje v tolika jako podobách, že to prostě, a lidi už vědí, jak je udělat znova, takže to prostě nejde zastavit. Jako prostě nejde. A na druhou stranu si myslím, že to představuje obrovské příležitosti a samozřejmě i hrozby, ale jako ten džin prostě nejde vrátit zpátky do lahve. Prostě nejde. Jestli to někde jde zastavit, tak jenom v Evropské unii. Všude jinde to rozhodně nikdo zakazovat nebude. Promiň, psal to Ondřej Neff na Neviditelným psu. Ano, dnes centrum rozvoje umělé inteligence ve Spojených státech. Mm-hmm. Nebojte se, v Evropě to není. My jsme ovšem už dokázali vydat regulaci. Jo. Ideálně. Hovoří za vše. Evženkis, za 200 korun děkujeme. Rád bych zpětně poděkoval Zdeňkovi Polorajchovi za svatomartinské husy a Paris Brest Luxus. Chystám se k vám, ale potřeboval bych zadním vchodem, švagr má kousek od vás fobar a nerad bych byl viděn, že jdu ke konkurenci. Můžou k tobě lidi zadním vchodem, Zdeňku? Nemůžou, my tam žádný zadní vchod nemáme, protože... Vy všichni hrdě chodíte před ním, jo? Žádná hospoda nemá mít dva vchody, jako. Tam tudy zdrhají lidi bez placení vždycky, hele. To je blbost. Hospoda má mít jenom jeden vchod a východ. No, máte velký okýnko na záchodě.
No ty se neprotáhneš, tě vidím. Jiří Brož, vážení přátelé, nemáte pocit, že toto vše vede k rozdílu v EU? Jako rozdělení asi to bude. Tam je to. Ten dotaz asi směřuje k tomu, jestli vlastně si myslíte, že, to, že se nám udrží EU, nebo v nějaké, řekněme, blízké budoucnosti, je varianta na stole, že by se to nějak jako začalo tříštit? Já doufám. Já doufám, že by, kdyby to přispělo, tak by to nebylo k zahození. Jako, ale... no, v co doufáš, Dane? Že se to roztříští. Tak no. Varianta je imploze, jako ale sovětský svaz. To je nejvíc pravděpodobný. Potom je to dvourychlostní Evropa, ať už teda existuje, buď přirozenou vlastně nebo nepřirozenou cestou, no. Ale jakoby výraznější dvourychlostní Evropa, to je, no, to je varianta, jakoby východní a západní, jako oficiálně, že prostě... A teď, která bude ta pomalejší, ale... No, já si myslím, že rychlejší bude rozhodně tak, kde je Polsko a tak dále. Já nevím, já si úplně nemyslím. No, možná. A strašně moc záleží, jak budou dopadat další volby, no, v Německu a tak dále, další roky, to je prostě strašně důležitý, no. Jinak ekonomiky Evropy jako zatím tak nějak jako držej i přes všechny ty hrůzy, no, jako. Počkej, jenom trvat, teda dotrvat, no. Dovysvětli, proč si myslel, že se na to těšíš, ne, já, nebo jak to, jako, jak já, jsi to přesně mě prostě přijde, že celá ta teorie, že jako já jsem hlasoval proti vstupu do Evropské unie, jsem na to pyšnej. Všechny mý temný jako obavy se naplnily v míře větší než vrchovatý teda. A myslím si, že to jako není dobrý spolek, že to je opravdu brzda, že jako co se děje prostě po Evropě teďka je toho jako zářným příkladem, že jo. A hlavně si myslím, že je úplná blbost ta teorie o tom, že jako větší celek má větší šance na jako nějakým boji, jako, nebo boji, jako soutěži, to, jako dobře, Spojené státy jsou jako úspěšný, ale otázka je proč, protože se tam stáhly mozky z celého světa, že jo? Protože prostě vyhrávali války, stahovali tam prostě technologie, všechno možný, jako naopak, ale z dlouhodobého hlediska, Čechy, království, republika je tady prostě jako stovky let, pořád. Přežili jsme tuny říší, který si říkali většinou, že jsou věčný a nejlepší a podobně. Vždycky se rozpadly. A to samé platí pro různý třeba takový ty tygří ekonomiky v Asii a tak, který prostě nejsou úspěšní, protože jsou členem nějakých Spojených států asijských, ale protože prostě je to malý stát, který dokáže rychle reagovat na změny, dokáže se rychle přizpůsobovat a dokáže si nastavit takový podmínky, aby byl konkurenceschopný, což ten obrovský moloch nikdy nedokáže. Historicky prostě všechny říše velký se rozpadly. A Spojené státy jsou strašně mladý na to, aby se to dalo jako říkat, teď zrovna teda si myslím, že nezažívají úplně super období, teda nutno říct. Jako nemyslím si, že být součástí velký jako říše je plus. To jsou poměrně odvážné myšlenky, co říká Dan. Jak to máte vy? No já, otázka je, jestli tu věc lze rekonstruovat a vrátit se k původnímu záměru, který podle mě byl vlastně v pohodě, řekněme volný pohyb zboží osob a tak dále, celkem dobrý, jako nějaký bezhraniční styk taky dobrý. A tam to podle mě jako mělo skončit, jo? Tak zhruba. A pokud se to samozřejmě, pokud neexistuje ani vůle, ani schopnost to vrátit někam do této fáze, no tak pak se to asi musí rozpadnout, jako. Protože dál to takhle jako nemůže jít. Jo? Jako, si myslím, že už samozřejmě s jídlem roste chuť a ty lidi, kteří jako si to nikdy netroufli o něčem rozhodovat, tak najednou rozhodují úplně o všem. A my ještě máme tady u nás tu specialitu, že oni nám to naťuknou a my si to uděláme sami ještě pětkrát horší, že jo? Protože oni začali fungovat jako ta nejlacinější výmluva všech výmluv. A jako, nevím, pokud by to mělo jít takhle dál, tak asi lepší, když to nebude úplně... Ten byrokratický jako... moloch, jako... Nevím, jestli se s tím vůbec cokoliv dá dělat, já nevím, na to já nejsem dost chytrý. Marku? Já myslím, že tady už všechno padlo. Byrokracie, která jednoznačně prostě narůstá s nárůstem komplexity systému, znovu odkazuju na egyptologa Bartu, právě starý říše, Egypt, Sumer, Řím,
a tak dál. No a my jsme teď ve fázi, kdy se prostě hlasuje o přírodních zákonech a já si myslím, že prostě stále jsme jako Západ, speciálně Evropská unie, na trajektorii páchání rituální sebevraždy. Zatím to tak vypadá a určitě, jak říká Dan, stát se může cokoliv, ale zatím podle mě ta trajektorie je jasná. Filipe? No tak já už jsem to říkal, že jsou varianty, jak se to může rozpadnout, ale taky existuje varianta, že to tak samozřejmě může zůstat, protože lidi jsou strašně pohodlní a my asi jsme třeba víc přemýšliví než ta masa, ale ono jako hodně lidem vyhovuje být v nějakých mantinelech a jít v nějakém velkém systému. A bohužel i ty země, které třeba nemají úplně demokratický systém, jako Evropská unie nebo Čína a tak dále, tak prostě když tam funguje nějakým způsobem trh a kapitalismus, což právě funguje paradoxně v těch zemích, které se jmenují komunistický, ať už je to Vietnam nebo Čína, tak prostě dokud tam funguje ta silná jedna centrální vláda a ty lidi tam jako dokážou dělat biznis a vydělávat, tak to dává do budoucna nějaký smysl. Problém je, že u nás je ten trh strašně jako pokřivený v Evropské unii a myslím si, že pokud ta Evropská unie začne poroučet větru dešti a začne prostě dělat ty věci, co dělal Sovětský svaz, tak půjdeme spíš, že jdeme tím vzorem, co šel Sovětský svaz a ne tím vzorem, co jde Čína. Jo? A ta Čína bohužel je ta lepší varianta, kam se ta Evropská unie může jakoby směřovat. Takže vlastně mně se to osobně vůbec nelíbí, bohužel je problém, že tady je pár set milionů lidí, kterým je to úplně jedno. A dokud oni budou mít svoji životní úroveň, která s tou hustotou obyvatel, s tím zázemím, jaký máme, s tím bohatstvím, co nám tady nechala průmyslová revoluce paradoxně, tak může trvat opravdu jako extrémně dlouhý desítky let, než to i tím sovětským centrálním plánováním oni jako dostanou na úroveň, že opravdu jako průměrný Němec se nebude mít dobře. Prostě ty lidi vydrží strašně moc dlouho v té Evropě a díky tomu, že jsou automaticky tak nějak jako pracovitý a je jich hrozně moc a všichni mají prostě velmi dobrý vzdělání a všechny ty atributy máme v průměru na světě jako nejlepší, co se týče nějaký jako osobní životní úrovně, osobního prostoru a čistoty životního prostředí a něco všechno, tak ty lidi v tom prostě můžou být velmi spokojení i za předpokladu, že třeba přijdou o nějaký osobní svobody a že jim prostě bude velký bratr fízlovat telefon a že jim velký bratr řekne prostě budeš jezdit elektromobilem a tak dále. Prostě ty lidi opravdu jsou schopni, podle mě velká část obyvatel, na západ od nás hlavně, je schopna to akceptovat. Takže proto já tam vidím do budoucna spíš jako rozdělení třeba na východ a západ Evropy, jako rozdělení Evropské unie, třeba odloupnutí něčeho, co dřív byla V4 a tak dále. Jo. To jsou varianty, plus třeba Itálie dostává rozum, Holandsko trošičku se zpamatovává. Jsou země, které malinko dostávají rozum v té Evropské unii, ale jsou naopak země, kde já mám prostě pocit, že v Německu tam sice vidíš policajta, jak ty lidi sundává z té silnice, ale ty lidi u té televize si řeknou, lidi, on to myslí dobře. Takhle přemýšlí dneska Němčour, bohužel to tak je. Ale já mám s tímhle stejným uvažováním jako bezvadnou historiku. Já mám známýho, co žil v New Yorku dlouhodobě jako s rodinou, dlouhý roky, učil tam na nějaký, nebo byl tam na nějaký univerzitě a samozřejmě opak mě, jako řekněme, jo, jako liberálek, nebo já jako prostě volil by demokraty v Americe a ten furt jako vykládal, jak ty republikáni jsou dementi a jak ty demokrati jsou super a jak New York je super a jak tam vůbec jako ty keci, co říkají ty republikáni a konzervy, jak je to tam hrozný, že to vůbec není pravda. A teď jsem ho po pár letech jako viděl a už v New Yorku nebydlí. A dotaz proč, no to se nedalo. Říkám, aha. A nebyl jsi to náhodou ty, kdo říkal, jak to tam super borci šéfujou, jako jak to tam je skvělý a tak se přestěhoval do nějakého toho menšího státu nad tím, já nevím, jak se tam jmenuje, prostě New England nebo něco takového. A že teda jako dobrý, že tam je to jako super, protože to je malý město a vlastně tam ten progresivismus nedorazil ještě tak. A že teda dítě tam chodí teďka do školy, kde je teda minorita. A že je to jako super, ale že ho teda dají do školy, kde budou jenom běloši. A takže ho dají nám. Jako, že to je zajímavá zkušenost, ale dáme ho teda do školy, kde budou jenom běloši, řekl. A já jsem říkal, no tak a tak, co, koho budeš volit?
když to tam ty demokrati takhle v tom New Yorku upgradeovali tak moc, že ses musel jako odstěhovat, dát výpověď v práci dobrý a radši šel jako někam do Říti prostě, abys jako byl v pohodě. No demokraty. Jo, proč? No, protože republikáni jsou proti potratům. Říká, ty se chystáš na potrat? Jako prostě, nebo myslíš, že největší problém v New Yorku jsou teďka potraty? Hello, jako prostě, a takhle jako uvažuje, jo, prostě, a teď jako co s takovým, jako jak s takovýmhle přístupem? Já si myslím, zmíním? Že plno konzervativních pravicových stran si zrovna teda tím tématem, jako třeba jo, jako ty potraty si žádná, úplně jako, kazí, prostě, jako v Polsku třeba si myslím, že tam jako je to úplně typický příklad, no oni vlastně jako by vyhráli, ale víme, jak to dopadlo. Ale dlouhodobě se strašně škodí tady těma z mýho pohledu středověkýma přístupama. Ale rozumíš, ale když se musíš aby tě tam jako nezabili, protože tam nedá žít a bojíš se tam chodit po ulici. A pak jako řekneš, že budeš volit pořád jasně. Tu stranu, která to způsobila. Ale tak vidíš, že prostě dneska všichni si dělají furt legraci, já nevím, tady z Rajchlů a z nových nějakých stran a prostě v momentě, kdy někdo kritizuje pětikoalici, tak je v podstatě dezolát a já nevím co všechno. A dělají to lidi, kterým jako ne, ale na jednu stranu vůbec nevadí, že ti někdo říká, že je 300 pohlaví a že budeš mít 4 záchody v restauraci a že budeš prostě já nevím co. Jo, jako lidi, kteří věří, že je více jak 2 pohlaví, tak někomu říkají, že je dezinformátor. To je největší paradox dnešní doby. Jo. Přátelé, jedeme live a budeme pokračovat. Připravte si své dotazy, dnes tady nebudem 4 hodiny, ale teď dáme malou, krátkou, čůrací pauzu, takže nikam nechoďte. Na záchod! Za chvilku jsme zpátky.
Tak přátelé, máme po čurací pauze, my jsme to taky chtěli trošku oddělit od toho nepěkného začátečního tématu, abychom se dostali k těm vánočnějším. A já tady mám hned jedno velice závažné. Uzeninu bych do bramborového salátu v životě nedal, říká gastromistr Jan Punčochář a ukázal, jak má doma nazdobený stromek. Zdeňku, patří uzenina do bramborového salátu? To je zásadní otázka. Asi záleží na osobní preferenci jednotlivce. Jako. Já si tam zhýrale dávám šunku a chutná mi to tam, takže jestli to tam Honzíkovi nechutná, tak ho tam nedává, ale... Jako samozřejmě gothajský salám bych si tam nedal třeba, ale když si tam dám jako kousek dobrýho, já nevím, šunkovýho nebo kousek šunky, tak jako mě to tam jako chutná. Kostičky šunky? No. Já bych tam radši negodhaj. A ananas samozřejmě. Ananas. Pánové, ananas do bramborového salátu. Když tady máme Zdeňka Polreicha, jak děláte bramborový salát? Ať máme taky nějaké vánoční téma. Já bramborový salát nedělám. No jako, já jsem viděl teď, jak se Filip podíval. No, že představa, že ty děláš sám sobě bramborový salát. Je... Uvařit čaj třeba umím. Ale já jsem se teďka pořil baterii, že ti z ní teče žavá voda, takže nemusíš vařit čaj, jenom si z kohoutku natočíš horkou vodu do čaje. To je dobrý. Že na to nechtěla, že to nebude používat a už to používá. Dobře, takže tady nic. Marku, ty si necháváš dělat bramborový salát, ne? Nechávám, ale klasicky je rodinná tradice, ne? No jasně. To, na kterém bramborovém salátu člověk vyrostl, takový preferuje... Ještě hrášek se řeší, ne? Hrášek se řeší, u nás, moje babička, hrášek, jablko, žádná uzenina. To je jak ananas, jablko skoro vlastně. Jablko, tam podle mě ananas, prostě... Ani ne, čeč. Já souhlasím, že to má být bez. Žádný ananas. V rodině jsme to takové. My tam uzenina. Teda máme, podle mě. Ale jestliže on tam má ananas, tak by mě... opravdu zajímalo. A ještě když jsme u toho, tak bramborový salát podle Zdeňka Polreicha, slavný šéf do něj přidává salám a jednu speciální pikantní ingredienci. Tak a teď přišel čas odtajnit, jakou tam přidáváš pikantní ingredienci. Ty, který nechce jíst pikantní jídla, dokonce ani umězené. Já, no pikantní a to, co máte vy, je něco úplně jiného. Já používám dižonskou hořčici místo té klasické české. Jako. To jo. Která je jako lehce pikantní. Docela jsem si oblíbil i to, že místo těch klasických sladkokyselých bokurek dávám ty španělský, ty kornišonky takový, nebo ty malinký takový. Eventuálně, no. A jsou hodně kyselý teda. No oni nejsou tak sladký, no. Oni jako kyselí jsou zhruba stejně, ale nemají sladkou, že jo. Ten nálev je kyselý a slaný vlastně. Takže asi tohleto, no. A jako ta dižunka mi přijde, že tam jako funguje krásně, no. OK, a já na to navážu hned, protože my hned v prvním díle, přátelé, jestli jste to neviděli, tak si to pusťte. Tady začal boj, rozpor, to bylo v prvním díle. Hned v prvním díle a dneska ho rozsekneme. Zdeňku, a je na to, slova, je na to tady hezký večer všem, XXXP Hunter XXX. Chtěl bych se zeptat pana Polreicha, jestli španělského ptáčka radši s rýží nebo s knedlíkem. Díky moc za stream. To byl jejich velký býv tady, jestli španělský ptáček s rýží nebo s knedlíkem a byla tady ještě varianta s bramborem. Takže Zdeňku, jaká je pravda? Španělský ptáček musí být s rýží. Špatný. Máš smůlu. Ale jsi jediný člověk na planetě. Zdeňku, děkuju. A to děkuju. Je jako díky tomu, že já nejím knedlíky vlastně jako. Jako takový, takže ale mě to chutná z rýží. Mě to chutná z rýží. Je to s rýží. Tak jestli chcete znát můj názor, tak španělský ptáček vůbec. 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 S ničím vůbec. Proč? Co máš proti Španělům? Nic, ale proti ptákům. Počkej, to je snad jediný český jídlo, si řekl? Já mám pocit, že to je jediný takový jako hodně český jídlo, který nemá jinde ekvivalent a ty mě určitě opravíš, ale já mám pocit, že většinu typických českých jídel najdeš jakoby v Německu, v Rakousku a v našich bývalých společných zemích, no, ale tak oni španělský ptáček různý. Je hodně jako vyloženě taková čistě z našeho území věc, která nemá moc ekvivalent. Jako. Takže vlastenci podle mě jedí španělskýho ptáka s rýží. No, ale bejvávalo to tak, že dříva věc se to dalo z telecího masa, ještě třeba, když byl šroubek, že jo, ve šroubkový kuchařce španělský pták z telecího ještě udělaný. Mm-hmm.
Ale tak obecně takový ty plněný masa něčím jsou celkem rozšířený hodně, takový ty italský, ty involtýny a tyhle ty věci, to jako je celkem hodně, ty to hodně používá, ale jako je fakt, že jsem nikde nic podobného českýmu španělskému ptáčkovi nejedl ve světě. Zvlášť ten s knedlíkem. A když jsme u těch bizarností, jako to ve Španělsku, máš španělský ptáček, který žijí určitě. Totálních bizarností, jako španělský ptáček s imperiálu dělá, jako si můžu dát španěláka s knedlem? My ho nemáme, můžeš, my ho máme jako čas od času hodláme jako na polední menu. A kdyby si ho chtěl s knedlíkem, tak samozřejmě knedlíky ti k tomu dáme. Fakt byste mu to udělali? No úplně bez problému. A dali byste mu třeba facku aspoň? Nebo vůbec ne, to vůbec ne, my už dávno já jsem to neřešíme. Jako jsem tam tuhle z posilovny, no tuhle, on už to bude tak 3-4 roku, ale šel jsem tam z posilovny, byl jsem spocený jak prase a měl jsem ještě nějaký tričko. Přišel jsem do dveří, říkal, já bych si u vás něco dal, ale smrdím a jsem spocený. On říkal, jen pojďte dál. Takové máme nejradši. Host jako host. Počkej, ještě teda... Stoly kolem mě si odsedli. Třeba Sturek. Ale když jsme teda ještě u těch bizarností, jako španělský ptáček s knedlíkem, tak jedna z legendárních... To není bizarní, jedna z legendárních ideí v Ano šéfe byla restaurace U hovna. Jsi to jsem zaznamenal, no. Zaznamenal, byl jsi u toho teda. Na to se mě sem tam někdo zeptá, a jako to působí hodně zvláštně, no. No, já jenom jestli... Si nepamatuju. Jestli, no, to bylo hloupý. Ty jsi tam byl určitě pravidelným návštěvníkem, ale jestli máš nějaké jako bizarnosti, co ti lidi jako posílali, že by třeba chtěli tvoji radu, nebo jako, že mají tenhle nápad a to je jako geniální. Nejlepší nápady bývají v pátek a v sobotu večer, tak zhruba doba odeslání toho e-mailu je zhruba jako okolo 11. Jako fakt? Samozřejmě, no, jasně, no. Záleží to na množství tekutý odvahy v krvi každého jednotlivce. A jako píšou se tam zajímavé věci, no. Teď jsem už asi po třetí zopakoval e-mail, kde někdo mi nabízí nějaký hotel uprostřed nikde, jako abych převzal, že už jako nechtějí dělat, ale jako, tak jako to k tomu asi patří. No. Ale ty hotely uprostřed někde občas fungují, já nechápu, jak je to možné, ale je to tak, jako, že občas... Já jo, to já si myslím taky, že jo, ale jako, hele, tenhle moc nevypadal. No. Tenhle moc nadějně neznělo. Když se bavíme, a teď jsme v tom vánočním podcastu, že jsme to mohli, no. Museli přetnout jenom nějak, ale já to prozradím, my jsme takový, máme takovou love story, že si píšeme skoro na denní bázi. No. A ty jsi mi jednou posílal, to mě zaujalo, si poslechněte, přátelé, že ti poslal nějaký člověk, že pane Polorajchu, já si vás velmi vážím, ale dne toho a toho jste svým vozem parkoval tady v této ano. ulici a stál jste kolem takhle, ještě ti tam poslal fotku. To byl někdo z facebookové skupiny Praha číslo 1. A to mě zajímá, jestli, jak tobě se to často děje a jestli vám se to třeba často děje, takové to české, ten pocit těch 70. let, tam se hodně děli takovéhle. Já parkuju slušno poctivě, ale... Já ne, to... teda. No. Ne. Ne, já jsem zaparkoval, to je moje, musím přiznat, že to je můj hřích. Já občas se zastavím v prodejně Wine Food Market na Strakonický. A nechce se mi zajíždět do toho parkoviště a manévrovat tak tam všelijak. Tak to chceš ty, kdo tam stojí na tom? Tak, na ten obrubník, tak to postavím no. na ten chodník taky, před tu lampu a jdu rovnou jako dovnitř, jo? Jo. Abych to měl rychle jako zpátky. Co máš za auto? Lexus. No tak... To... Lexus Elektromobil. Kvůli tobě mi otáhli Bentley pětikolunou. Hybrid. A jako to je... A napsal mi pán, že jako... Vlastně to bylo pozitivní, akorát, že on jako... U mě viděl jako takovej ten vzor pro ty děti, který se zachoval nevhodně a tím jsem jako u něj asi skončil. Takže od té doby jako jsme o sobě neslyšeli už. No a máte to nějak jako, já nevím Marku, čím ty jezdíš? To je jedno takovým starým autem, ale já nejsa téměř na sociálních sítích, tak žádnou zpětnou vazbu nemám vlastně. Jo. No ale že vy jezdíte takovými výraznými auty. No já mám každý den, když někde zaparkuju, tak mi chodí přes Instagram fotky a upozornění, no. Kde stojím, ale v dobrém jako. Ne, že by mi to někdo vyčítal. Nebo... Mě zastali třeba policajti, já jsem si myslím, že mi dali pokutu, oni se mu chtěli vyfotit. No, jasně. Ale, no. ale jako v obtách mi to někdo 5 korunou, ale to byl nějaký místní jako bipolární člověk, jako že v obtách jako celý parkoviště, nejenom mě. Jsem právě řešil, jestli se už mi někdo mstí a tak, a bylo to kvůli tomu.
Ale já parkuju teda víceméně slušno poctivě, no, jakože, že... A teda jsem členem... Mě tady minule prořízl teda... pneumatiku, tak já nevím, jestli to byla náhoda, nebo... Jo, to je pravda. Teď mě teda nabořil taxikář, když jsem slušno poctivě parkoval. Ale jsem členem skupiny Praha číslo 1 facebookový, komunitní, pro ty sousedy. Tam jako parkovací udavačství jako 80% příspěvku. Tam jako nenávidějí auta všichni, i když každý má auto, skoro. A vzájemně udávají se, kdo byl by zaparkoval. Furt tam jsou nějaký fotky a všichni jako nějaký zasraný, zasměl prský. Tady tam někdo napsal, to jsem já, je to můj barák a stojím na vjezdu před svůj barák. A odnášela jsem nákup. A ty, to jste mohla odnosit o 5 metrů vedle. A takhle se tam hádají, ty vole. A pak tam ještě paní jako jedna, který je asi 70, taky spirátuje, myslím. Nebo ze zelených. Z jedných těchto dvou skvělých stran, tak ta to tam jako udává a říká, a my staří sousedi, co tady bydlíme? A já vždycky říkám, paní Jano, jak jste ten byt na těch Hradčanech získala? Nebylo to náhodou, že vás tam nastěhovali vaši rodinu komunisti v 60. letech po tom, co tam odsaď někoho, kdo si to opravdu postavil, vystěhovali, že ne? Na to mi nikdy neodpověděla. Mám takový intenzivní pocit, teda, že to tak bylo. Jako teda. Evžen Kis, kdyby Dan nescháněl české jídlo, nemusel by tahat dětem do pokojíčku desítky kil železa. Na Pavlišovský řízek prostě do náchoda. Nemůžete mít v Praze vše. Jo, ale Pavlišovský já teda nevím, co je Pavlišovský řízek. Já to jsme tady řešili minule. Já díky Danovi vím, co to je. Řízek škrtlík, prosím tě, co to je? Já si jenom pamatuju to téma. Já myslím, že to je řízek s knedlíkem, ne? No. Cože? Řízek s knedlíkama. To se dělá v náchodě. Stejně jak objevil Pavlišovský řízek. To se dělá takhle u nás tam v opravdických Sudetech a okolo náchoda. A je to řízek s knedlíkem a s takovým tím zelím, zelnou kaší, jakoby. Je to má bomba. Hodně se to omastí všechno. To strašně zdraví samozřejmě. Ale je to tam fakt jako tradiční jídlo, jako starý. Kdyby ti to někdo udělal v restauraci, dostal by za to hvězdu? Jo, já nevím, ale jako, hele... Tradice je tradice. A ono, když to plave v tom masku, tak to nechutná tak blbě, jak to zní. Ale po tom světě, no jak jsi říkal první věc, že jo, jak jsi řekl, jako říze s knedlíkem, jsi říkal, to musí být hrozně suchý a teďka, jsi to plave v tom zelí... A k tomu to rejže. Tak to působí to zelí, trochu experimentálně, jako... ale... Hele, my vždycky, když jsem na Brutal Assault do Jaroměře, tak to tam jako hromadně objednáváme. Jako. No, já jsme ještě, to říkali, jsme byli mladí. Když se proti, to prodává, je to svatý. Proti Gustavovi žádnej dišputa. Jo. Když jsme probírali ten minulý rok, tak já samozřejmě nemůžu vynechat téma, které oběhávalo všechna média, a to jsou tito pánové. Já bych jim ty ruce řízal. To byla jenom ukázka. Tady pán se přilepil trošku hlouběji, než to bylo. Co byste vzkázali takhle při vánočním atmosféře těmto pánům? Ne, těmto pánům. Tyto pánové jako prostě jsou sice úplně mešuge, ale jako prostě dobrý, no, tak je to jejich přesvědčení. Já bych zkázal jako pánům na radnici, kterým to jako rok a něco tolerujou. Prostě naprosto proti zákoně. Vymlouvají se na to, že na to nemají zákony, a to teda mají. Jako prostě. Hnedka podle několika paragrafů jim to můžou zatrhnout a zcela záměrně jim to nezatrhávají, protože s tím souhlasejí. A je to totální hamba ODS, který se tvářili, že nebudou na magistrátu zatočit s těma pirátskýma výmyslama v dopravě, a ve výsledku pak udělali to, že Hřiba jmenovali náměstkem pro dopravu, a Hřib se tváří jako, že ne, ale s těma lidma vyjednává. Těch lidí asi 30, blokují celou Prahu. Samozřejmě jsou na to zákony, že se to může omezit, protože tím omezují jako... Jak to je, veřejný bezpečí a nějaký takhle ohrožují. Ne, ale tam je, že to je významná komunikace, zásobování, blábla, stojí to strašný peníze a policajti říkají, že s tím nemůžou nic dělat, a nemůžou s tím dělat proto, že magistrát řekl, že s tím nic dělat nemají. Když magistrát řekne, že mají, tak můžou. Tak policie je jediná složka, která může ze zákona uplatňovat nějaký násilí. Ale když magistrát řekne, že ta demonstrace je povolená, tak policajti s tím nemůžou nic dělat. A magistrát to říká. Tak proč se nezakážou? No a můžou to zakázat. A oni říkají, že nemůžou a lžou. Já bych je tam nechal. Ne, ale to je... Řídil bych dopravu okolo nich, víš.
A oni by tam za chvilinku by se tam dopadli, jak nadporučík Pernica, když šel na zámek Zelená hora v Černých baronech. Zatuhnul v asfaltu. Znáš to, že se ožral, že jo, v létě. Zatuhnul v asfaltu, ne. To se mu stalo, všichni víme. Pěkně, krásně se tam posral, pochcál, jo. A ono by se jim to moc líbilo, ale ono by se... Ještě bych jim tam dal kameru, aby na ně furt někdo koukal, oni by se srovnali raz. Ne, ale tohle já jsem nepochopil, třeba to, no to začalo tím, že jak se přilepil ten jeden někde, co to bylo, z Volkswagen, nebo v továrně, se jim tam přilepil. Muzeum BMW? No, nebo tam. A no, stěžoval, oni jim zasli a šli domů. No, ne, ale tam to bylo, že si stěžoval, že mu jako nenosili jídlo. No, když to bylo to samé, no. No, já jsem přesně říkal, domů. Proč je tam nenechali jako týden? No, když je tam nechali. No, a jenom přes noc, to je málo. Já na mě jako fakt fascinuje, že 30 magorů, jako regulárních, který to nedělají. Navíc ta celá argumentace je, že 30 jako v Praze něco tady zlepší, nezlepší tady nic, žádný jako šílený dopravní nehody o tom rozhodovat, se nedějou. Přesně, ať si založí stranou kandidou s tím, no. Prostě, ale... Tak měli, že jo, ale, zelení kandidovali, no, jak dopadli. No. Museli se rozpustit... pochodem dlouhými institucemi se museli rozpustit do Pirátů a do TOP 09, že jo. To je jenom taková vlnka jako divná, no je to přestane bavit zase. Marko, ještě ty... Mně přijde šílený, že se prostě takový lidi přilepí do cesty mistrovství. Ta třicítka se všude zavádí. To se stalo, že jo, teďka, když byl poslední cyklistický šampionát na silnici, tak se někde v Anglii to bylo, tuším, tak se někde na nějakým 50. 60. kilometru nějaký pašáci přilepili jim jako do cesty. Že kolo umožňuje dopravu lidí na moc velkou vzdálenost. No, to si oni mají tu, tu 15-minutovou tu, že 15-minutový města, že všechno má být v dosahu 15-minutové. Takže to je, no ale ta drzost a ta sprostota si zabránit prostě ve výkonu jako sportovním, kde ty lidi na to dřou celý rok, co to, jaký, jako to mi přijde jako šílený, jako úplně. A teďka ještě je tam taková moda, že oni je nezabírají, že jo, nějak. V Německu, jo. Nikde je nezabírají, ne, vlastně. Jo, nezabírají. Kamery jakože koukají jo, na... Jo, že jo, fakt jo. To, no, to jasně, si nejsem jistý. Jo, ne, je to jo? Tak, jako v té Anglii z toho byl jako několika vteřinové jenom shot, jako. A jako nezabírají. V Americe, když se jim někdo přivázal za krk síti, že jo, na tenise, tak taky jako reklamní najednou vstup a všechno. Jo, aby jeho jako práva, aby ne, žeprej, aby nepovzbuzovali ty ostatní k tomu, aby dělali to samý. To mi přijde úplně jako zvrácený. A ještě Marku, ty se k tomu... No já jako známý doomsayer, já pořád čekám na to, až se skupina probuzených školáků přilepí k tabuli prostě. To mi tady ještě chybí, se musím přiznat. Jo. A to je možná řešení. Jo, aby se nám řešení to určitě není, ale myslím si, že to tady že pořád chybí. Že by se přilepili a něco by se třeba pořád naučili. Co myslíš? Asi se proto nezíská celá třída, ale ty nejprobuzenější woukisti, myslím, že už mají 5 minut po 12. Mně to tady aspoň chybí. No. Ale mě teďka někdo říkal, že ve škole mají záchody pro drůbež, protože se někdo identifikuje jako slepice. Ale jako bez prdele mi říkal... Ne, v Británii, počkej, záchody pro drůbež, to by byly hodně rychlí, jako zavést do školy. No. Ale ne, jsou v Británii... Říkal, to řešili, ale hlavně to je kloaka, to je oboje dohromady, že jo. Takže nevím, jak to dělají, ale určitě se... Stručí se říkal, na nebezpečnou teorii, že neexistuje třetí pohlaví, jo. Nevkládej mi do úst to, co jsem nikdy neřekl. Tak. Není to trochu málo? Pane Kubelíku. No, je. No tak prosím, tak vy se nepouštějte na ten kýlet, prosím. Jedno z variant možná, nebo nastínili tady, tuším, nevím, z které to bylo Stardance, ale tady se chtěli taky zvětšit a kameraman to vzal do svých rukou. Co tam stříká? Aj. Kameraman na to nečekal, ten to vyřešil po svém. Čímž to nechci dávat jako návodné, ale další téma bylo klimatická krize, klimatická tíseň, kdy se například slétli svými soukromými tryskáči předáci na konferenci o klimatu. Jak jste vnímali tady tohle? Ale víte, kolik tam bylo lidí na té konferenci? To... No jeden ten tryskáč jim zmrznul, ne, v Mnichově, no, letiště, to se mi líbilo. Ale víte, kolik na té konferenci bylo lidí?
Pár set, no. 3000? 80 000. 80 000. Neli si prdel. Nedělám. Nedělám. To jako, tam do Dubaje, je to bylo v Dubaji, že jo? Jo. No, tak, ne. Nevím, jestli 7, ne, bez prdele. 80 000. Nevím, jestli to nebylo 70, nebo, ale jako to desítky tisíc. Kdyby řekl 8, tak to asi vygooglete to někdo, prosím, někde. Ne, tady píšu, že to bylo v Egyptě. Je to možný? Ne, v Dubaji, v Emirátech. V Dubaji to bylo naposled. A já myslím, to bylo že to bylo loni, tady loňský, minule to bylo v Egyptě, teď to bylo, ano, to bylo v Dubaji. A 80 tisíc lidí, 80 tisíc lidí. Co tam asi, no. Ne, k tomuhle já znovu to, co jsem tady říkal minule, že k pochopení světa v podstatě stačí 4 maximy. 3 latinské a 1 starořecká. Ta první je nihil novum sub sole. Nic nového pod sluncem. Ta druhá je divide et impera, rozděl a panuj. Ta třetí je, a to se vztahuje speciálně k tomuhle, quod licet Jovi, non licet Bovi. Co je dovoleno Bohovi, není dovoleno volovi. To je tento příklad. A to čtvrté je Thukydides, který toto napsal asi, podotýkám přátelé, 500 let před Kristem. Mocní si dělají, co chtějí, a slabí trpí, jak musí. Nihil novum sub sole. Hele, tak jsem kecal, byla to dezinformace, bylo jich 85 tisíc. A to je zase, kdo to počítá, myslím tě. Jasně, to je jako ten starý židovský vtip. Paní Finkelsteinová, vzala si jedno. Ne, děkuji. Už jsem měla 3. No, když jsme u toho, paní Finkelsteinová, měla jste jich 5, ale počítá vám to snad někdo? Hele, ne, ale jako rozumíte, jakože borci, který tvrdí, že tady uhoříme, se sjedou v Dubaji, kde je 50 stupňů, a sejde se jich tam 85 tisíc a samozřejmě, že letadlama. Jako, kvod licet Jovi, non licet Bovi. Úchyl, jako to vypovídá vše o tom jako pádu říše římské, že jo? Jako, ještě by to mohla být konference o veganství a mohli tam celou žrát hovězí. Prosím tě, ale počkej, klasicky z toho Egypta jako někdo dal na sociální sítě jejich jídelníček. Jo. Myslíš, že měli červy, že měli brouky, tak jako, že měli ponravy? Ne, byl tam krásný biftek, krevetky, žraločí polívka nebo kýho čerta prostě. A jasně. A tak víš co, to bylo pěstovaný v laboratoři všechno. Ale bylo to brouci a ponravy jsou pro nás. To jenom, aby lidi věděli, jako že máš pravdu. Proč bys jim měl věřit? Ne. Sedmi lháři si dali konferenci. Jako 85 tisíc, a tady je krásně vidět, jako ty vole, když budu říkat ty správné věci, pojedu do Dubaje na konferenci na krevetky, ty vole, a budu si tam, a ta konference trvala asi 14 dní ještě navíc. No, ale tebe nevezmou, regulární dovolená v Dubaji. Tebe nevezmou, ty nemáš soukromý tryskáč. Příští rok tam letím. Já chápu, že tam bylo 85 tisíc, protože my tam příští rok jedeme taky. Jedete, jo? Já se zeptám na pár věcí jenom. Na co bys se tak zeptal, jako při večeři? Kdy třeba skončila podle nich malá doba ledová? Já bych se tam vyzkoušel, jako. Já bych se vyzkoušel. Ale tohle všechno je jenom divadlo, to není jako, to že oni tomu taky nevěří. To je úplně irrelevant. Já bych se zeptal, jaký jsou faktory oteplování a ochlazování, jako vlastně úplně zbytečný. Teď jsem se hádal s nějakým člověkem. Kolik těch faktorů je, jak jsou významný a podle toho, který z nich těch faktorů je nejvýznamnější, aby mi je seřadili. Já bych se vyzkoušel tam všechny. Pojedeme příští rok, já jsem docela vybavený na to. A já jsem zhádal teďka s někým, kdo o těch klimatických modelech, protože jsem jako někde jsem o tom něco četl a reagoval jsem na to, říkám, ty vole, to klima je prakticky, nebo jako klima, atmosféra je prostě prakticky nejhůř spočítatelná věc jako na světě, protože prostě každý o tom ovlivňuje každý jiný a prostě jako úplně není právě. Totální chaos, jo. Úplně není, když se podíváš na dlouhodobý grafy. Je to docela dost jednoznačné. No, to, ale to, oni, to bys předpokládal, že to bude chovat furt dál stejně, že jo? No, ano, se to taky děje. No, děje. No, ale dá, já ti ukážu graf NASA, teploty na země kouli. Jsem klimaalarmista jako prase. Já vlastně taky. A dezinformátor. Přijít na konferenci. Podívej se na 500 milionů dlouhý graf vývoje teploty na planetě. Takhle, úplně pravidelně. No. Jo? A jsou to čísla z NASA.
Pak se podívej na grafy Evropské unie, ty už ty dlouhý grafy teda radši nezveřejňujou, zveřejňují ty krátkodobý, ale i tam je jako v podstatě, když v tom můžeš trochu číst, tak jsou zjevný trend, nějaký trendy. Ale oni tvrdí, že dokážou předvídat, co bude za 30 let, a nebo za 100, a přitom nedokážou spočítat, co bude pozítří, že jo. A já jsem to jako tak jako teda někde napsal a někdo, prosím tě, klima není počasí, je bla, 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 a dal mi tam nějakou přednášku od nějakého borce, co ty modely jako řeší. Jo. A ten borec tam v zásadě řekl, klima počítáme úplně stejnýma modelama jako počasí. To jsou úplně stejný modely. No. Akorát do toho zadáváme mnohem horší data, protože nemáme ty přesný data o klimatu na celý planetě. Takže samozřejmě to není úplně přesný. No a vlastně se nedá říct, ono to není vlastně odhad. On to je takovej jako scénář. A, takže ten borec jako měl dvouhodinovou přednášku, která měla za úkol lidem jako já vyvrátit ty jejich debilní keci, že klima je počasí a že to nedokážou spočítat. A v zásadě všechny věci, co já jsem říkal, tam potvrdil. Jakože teda nemají přesný data, nevychází jim to, ze 100 modelů prostě se 80 netrefí. Pak, že teda rozvádí ty, který se trefili, ale tam nemůžou naprosto vědět, jestli to není náhodou náhoda. Jakože prostě to náhodou vyšlo a když to zkusí po druhý, jak to nevíde. Nevychází jim to zpětně, že jo? Když jako mají přesný data o nějaký situaci a zkusí teda si dát data 20 let předtím, jestli jim to ten model spočítá. A teď jako nějaký týpek se o tom se mnou začal hádat a fakt jako, a rozuměl tomu relativně, a fakt jako mlžil jak svině. A teda musím říct, byl tam jeden, který mi začal fakt házet teda jako ty modely, který vycházejí, takže existují nějaký takový, a začal tvrdit, že třeba to, co říká Pokornej, kterýho Petr Pokorný to je, kdybych teďka nefabuloval, no Martin nebo Petr, myslím. Myslím, že Petr. Tak tady byl, že jo, to je paloekolog, který prostě říkal, že jim to nevychází, že ty paloekologický proxy data, to znamená z různých těch stromů, že z kamenělin na záznamů v ledovcích a takovéhle věcí, že prostě ukazují, že ty teploty byly úplně jiný, než ty klimatický, než říkají ty klimatologové. 10 000 let zpátky, to znamená, kdy už lidstvo bylo nějak jako vyvinutý, nebo jako to, nějaká data. Co to je antropoce, na tom říkají, ne? On tam teda dokonce na mě vybalil, že ten Petr Pokorný je špatně, že už to vysvětlili asi rok zpátky, že teda jako zjistili, že v těch proxy datech něco neměli sezónně seštelovaný, což ale jako na druhé, já ještě jsem to neskoumal a nevím, jestli budu, ale jakože často se ty data různě upravujou, že NASA pravidelně upravuje starý záznamy podle nových zjištění. To znamená, naměřili, že bylo někdy 24, ale pak zjistili, že vlastně jako by bylo lepší, kdyby to bylo 23. Tak to jako předělají. No. Ne, jako mně to přijde uchylný. Jako a ty modely fakt, jako, když někdo tvrdí, že ví, jak bude za 100 let, tak si myslím, že jako je to totální šarlatán Jolanda Hadr. Mm-hmm. Tak půjdeme na vaše dotazy, přátelé, a pak půjdeme pomalu do finále, ještě tam mám jedno vánoční téma. Zdravím plešato hranatý ultrahyperbolický stream Unix. Děkujeme. Kdybys nevěděl, Filip je hranatý, víš? To já vím, samozřejmě. Jaroslav Šikula za 100 euro, děkujeme. Zdravím, zajímalo by mě, co říkáte na to, že v příštím roce se má jednat o zavedení eura místo české koruny. Kam nasrat. Ještě jednou, 2026. Zajímalo by mě, co říkáte na to, že v příštím roce se má jednat o zavedení eura místo české koruny. Tak z České národní banky už pán řekl, že by bylo vhodné spíš jako přeskočit tuhletu fázi a rovnou v roce 2030 naskočit na digitální euro. Jo, jasně. Je ještě horší. No, hruza samozřejmě. Digitální euro, my na to máme celý pořad, digitální revoluce. Se ale samozřejmě v žádném případě nepřijímat euro už jenom z toho titulu, že má tendenci sklouzávat k té digitální formě. Že? No, bude mít tu tendenci. Tak, já to asi zjednoduším. Je tady někdo pro euro? Hlasování, přátelé. Mně je to nějak jedno. To je takový odevzdaný už, ale. Já udělám úkrok stranou. Cash is king. Přesně tak. Jako musím říct, že euro jakoby třeba našemu biznisu v určitých jako okamžicích už je bylo ku prospěchu. Ale jako ne. Nerozumím tomu upřímně, takže je mi to asi jedno. No ne, protože nás jako v případě rozbíjení Evropské unie, která je vysoce pravděpodobná do dvou dekád, vzhledem k tomu, co se děje, možná do jedné,
tak je rozhodně lepší nebejt součástí měnové unie a mít vlastní fiskální politiku v případě, že se ta Evropská unie bude třeba rozdělovat nebo se budou dít nějaké takové věci. No, ale my jsme v tom svým způsobem stejně tak nějak namočený. Za ty dluhy zodpovídáme, i když máme korunu samozřejmě. Bohužel to tak ale je. Ale druhá věc je. A to samé inflace se taky týká těch zemí, i když mají nebo nemají to euro. Takže bohužel nás to ale ten byrokratický jako moloch, máme korunu. Ale ten byrokratický moloch, obzvlášť když přejde na digitální euro, tak to je prostě fakt jako tomu se nástroj pak totalitní jako moci, prostě opravdu jako jasně, bez diskuze, takže ne. Takže jako spíš je to principiální věc. Jestli digitální měna, tak Bitcoin, no. A tak to není úplně měna. Jo, okay. To stojí každý dvě hodiny úplně jinak ta věc má. Teďka to stojí už půl roku 40 tisíc. Tak nesmíme jít zase na pivo. Ty, my jsme jednou byli na pivu. A platili jste Bitcoinama. Ne, a od půlnoci, co jsme se strašně ožrali, tak ve 3 ve 4 ráno ten už byl asi o 20 melonů chučí, já nevím o kolik. To bylo něco strašného. Ne, já jsem nebyl chučí. Jak to spadlo? Ne, jak to spadlo? Ale já jsem to kupoval, já jsem to kupoval ještě níž, takže já jsem byl míň bohatší. Míň bohatší. Pořád jsem na tom vydělal netolik. Evelína, pane Vávro, co si myslíte o vysvětlování komplexních vědních jevů, propojenost empirie, teorie a jejich odchylky ve strašně zjednodušených scénářích? Myslím si, že to je tak jako komplexní otázka, která na něco možná naráží. Ano, asi taky tuším, odkud výtrva, ne? I když nevím, jestli to je myšleno pejorativně nebo pozitivně. Hele, já si myslím, že za posledních, nebo za mýho života jsem viděl tolikrát, ale prakticky opakovaně, že lidi, kteří se tvářili, že jsou nejchytřejší na zeměkouli a vzdělaný a věda a já nevím co, byli úplně mimo a vlastně nakonec se ukázalo, že pravdu měli ty jako vidláci, že prostě skoro mně přijde, že je to pravidlo. Já jsem si narodil v době, kdy se říkalo, že bude doba ledová, všichni umrzneme a Amerika bude prostě jedna ledová pláň, kde se budou prohánět lední medvědi. Že jo? Ten Spock ze Star Treku o tom natočil dokument, kde vědci prostě tam stáli vždycky u nějaký vánici a podívejte, takhle to bude vypadat v New Yorku, máme tady počítač, tam se točily ty pásky, ty vole, máme tady super počítač, co nám spočítal, že bude doba ledová. A prostě o 20 let později nás mělo zničit něco jiného, teď jako nás má zase zničit něco jiného a nikdy jim to nevyšlo. Ropa měla dojít, jako to mám krásný seznam, takhle jako seznam datumů, kdy někdo říkal, kdy dojde ropa. A pořád se to nestalo. A teda třeba Mendelejev tvrdil, že ropa vlastně není ani žádný fosilní palivo, že vzniká někde v atmosféře nějakýma tlakama a že vlastně teda nikdy nedojde. A říkal to Mendelejev, což je ten blbej chlap. A v Rusku to je nějaká docela poměrně rozšířená teorie. Ale, já nevím, jako, ale prostě takže to zažil jsem... To je věta, co jste řekl. To je moc pěkný. Ale zažil jsem... To je hrozná věta. Se zvedá, ten co jsem řekl? Co jsem řekl? Nic, prosím, dobrý. Pokračuj. Ne, ale prostě jsem zažil tolikrát, že vlastně ta věda byla úplně mimo a to je prostě, že jo, od toho, od přece se točí, to pokračuje furt. Vlastně to naše poznání se furt tak mění. Ale zásadně se mění, jo, že vlastně teorie starý 20-30 let jsou vlastně často vyvrácený a nastoupily jiné teorie, ale jako člověk může skoro předpokládat, že budou zase vyvrácený. Jo, jako ve spoustě oborech. Podle mě jsi dezinformátor. 2018 se potopily Maledivy, v roce 2000 všechny auta lítaly a došla ropa. To se všechno přece splnilo, ne? Já si to Tuvalu, ostrovy Tuvalu se 20 let říká, že se potopějí a oni se o 3% zvětšili. Ale pořád se říká, že se jako oceán, hladina oceánu zvyšuje. A Tuvalu se teda nepotopilo kvůli sedimentům. A já říkám, počkejte, jako, takže ta věc se jako potopila, ale protože z pláže vyfoukala vlna písek, tak se tam udělal jako větší kopeček. A ten kopeček se udělal tak velký, že se vlastně ten věc nepotopila, ještě se zvětšila. Co to jako je za to? A pak vám, když se někoho zeptáte, jak to teda se to měří, tak řekne, že to nedá změřit, jak stoupají oceány, protože se pohybují ty zemské desky. Takže prostě třeba, tuším, že v Americe se jedna strana Ameriky trošičku potápí a druhá strana se trošičku zvedá. Takže prostě... Já už vidím ty komenty, jak tam bude, jak ty zase tady, když tam budou fakt čekovat, tohle máš blbě, tohle je blbě. Ale... Ani žádný čísla, vole. Ať mi někdo teda řekne, jak se měří, jako jak se zvyšují oceány, no. Oni ti to napíšou, to se nebojí. Když se prostě všechno, ten povrch se celý různě hejbe. Jako prostě máš nestabilní věc, která se celá pohybuje a ty změříš, o kolik se to zvedlo milimetrů, no přesně na jakém místě. Jo. Prostě to jako vlastně ani nejde.
David Janďourek za 2500 se ptá: dobrý večer do studia i tobě, Honzo Kleine. Moc rád bych se vás zeptal, pánové, na zásadní otázku. Ptáček s rýží nebo s knedlíkem? Tak to jsme... To už je navždycky rozhodnuto, konečně náš souboj. Dej mu pokutu. Ne náš hrozivej souboj. Nic není definitivní. Tohle je definitivní. Pardon, a ještě teda ptáček s bramborem je jako akceptovatelný? Ne. Nebo kde je ta hranice jako ptáček? Vám říkám ptáček vůbec. Ptáček vůbec. To je nihilista tady. A hranice jsou brambory, Zdeňku? Jako s bramborem? Udělali by to... Si každý jí, co mu chutná. Dobře, se špagetama? Kdyby někdo u tebe... Američani by to udělali se špagetama, já bych si to dal. Ať si každý jí, co mu chutná. Za mě s brongama, s červama. To víš, že jo. Pardon, ale ne, já chci od tebe slyšet veřejnou odpověď. Kdyby někdo přišel do Imperiálu a řekl, že chce španělský ptáček se špagetama, udělali byste mu to? My nemáme špagety, podle mě. Nikde. A jo, vlastně máme. Dětský jídlo máme špagety. Dětský jídlo. Takže... Udělal bys... Teď přijdu domů a řeknu, mámo, dostal jsem tuberu od Zdeňka Polreicha. Jsi to představil, jak by to vypadalo. Okay. Kostky budou vržené. Ale jak říkám, jestli má na zaplacení, tak si to dá třeba se špagetama. Ale já jsem takhle, když jsem nahrával jako mladý s Markem, dubbing, tak jsme přišli do pizzerie. A já jsem byl zvyklý jako dobrý den, abych si dal na svou pizzu, že jo. A Marek mě naučil, jak se to dělá, jak to dělají svět. A já si říkal, já bych si dal ty špagety, ale bez špaget. Místo toho salámu bych si na ně dal rečata, místo rečat bych si dal mozzarellu. Tu mozzarellu mě posolte, ale tou solí, co nesolí. A tak je tam nadiktoval se nějaký úplně smyšlený jídlo, který tam vůbec neměli. A oni, ano, pane Važu, jasně, a přinesli mu to. A já jsem říkal, aha, takhle to dělají světáci, ty vole. Marku, byl jsi někdy v Imperiálu u Zdeňka, že bys tohle tam aplikoval? Byl v kuchyni dokonce, ne? Něco fotit. Já jsem ho tam točil. Jo, vej. No, jsem s ním měl takový pořad. Cesty k úspěchu. Souhlas. A to ještě si myslím byl tak polovičně úspěšný jako dneska. Pak si ještě nabral. Ale co nevíš, je, že ten pořad jsem před tebou dělal já. Vím, to víš, že jo. Protože mě říkali, právě proto tě vyhodili, že to vymyslel. Jo, vlastně říkali, my potřebujeme někoho. No jasně, no. Potřebujeme někoho. Ne, nestřílej na pianistu, ty vole. Promiň. Tak Davide, děkujeme, trošku jsme to rozšířili, tady ten dotaz. Jaroslav Šikula, omlouvám se za dotaz mimo téma, to bylo asi k něčemu zpětnímu. Jiří Brož, omlouvám se, otázka zněla, jestli vše nevede k rozpadu EU. Vše určitě. Ne, naopak všechny světové tendence jsou spojovat a dělat věci, jako jsou BRICS a další uskupení, takže jako ta tendence, že se ta Evropa má spojovat, to tam prostě je dlouhodobá, je racionální. To, že to někdo řídí tak strašně blbě, že se vůbec bavíme o tom, že by se to nemělo dít, to je jako ten hlavní problém. Samozřejmě myšlenka Evropské unie, prapůvodní vlast. Ale taková myšlenka, že máš s někým alianci, no, jako, že máš s někým to, jako... Ve chvíli to převzali byrokrati, tak to šlo do hajzlu. Prostě. Ne, že si tam vytváří pracovní místa, bude říkat, jak mají být jako záchody a všechno se bude platit společně a budou se rozhodovat jako ne, nějaká komise. Tak oni tam mají všichni ten společný cíl, že jo? Oni tam chtějí být na rozsmrti, že jo? Potřebují nějakou podstatní svoji existenci, že jo? Tak když uděláš svobodný trh a uděláš prostě zemědělce španělskýho s českým a s holandským prostě na jednom volném trhu, tak to v podstatě bez dotací a nebo nějakých krutých jako ztrát na těch existujících subjektech prostě není možný udělat. A v momentě, kdy teda se dala zelená, že se teda bude dotovat zemědělství, ale pánové, když se tak se všechno, ta zelená rozšířila všude. Dotace jsou přece zásadní benefit a biznis pro ty, kteří je udělují. To je, přece nejsem první, dotace jsou zlo an sich, sami o sobě prostě. Jde to udělat jinak, ale vychováváte elektorát, který je na tom závislý. Prostě, nebo se snížej daně. Polovina zemědělců se mohla nechat prostě pokrachovat. Když tady do obchodu, tak tam exotický ovoce je levnější než tady nějaká česká paprika. Říkají to mnohem nebo chytřejší česká, lidi, než jsme my. Prostě bohužel ty dotace jsou všeobecně zlo, ale bez toho ten svobodný trh by byl hrozně krutej pro některé ty státy v těch... Ale ti, kteří se v tom naučili plavat,
na ně nedají dopustit. Protože to je samozřejmě dokonalej biznis, jak podojit peníze, které nejsou tvoje. Tak vymysleli emisní povolenky. Přes 50% emisních povolenek je obchodovaných na burze. A absolutní většinu z nich obchoduje Čína. Vzpomeňme si na církevní odpustky, proti kterým bojoval Jan Hus. Všichni si myslíme, jaké to bylo samozřejmě nemorální zlo. Říkám jednu věc. Obchodovalo se s odpustky na nějaké burze? Kupovali je tehdy neznabozy? Kupovali je musulmani? No. Ne. My jsme to dotáhli na mnohem vyšší úroveň. My jsme církevní ideologické odpustky povýšili na všeobecně obchodovatelnou komoditu. Hrůza. Zlatá církev svatá, přátelé. A nejvtipnější na tom, že to de facto je daň, že jo? S kterou ještě obchoduješ. To je to nejzábavnější. Daň, odpustka, všechno. Ale teď to kdyby prostě řekli, OK, tohle zdaníme. A vymyslíš to jako tuna emisí, jo? Prostě teď si tady představ tu tunu emisí, tu ohodnoť, a Číňáci s tím obchodují prostě jako na našem trhu emisních povolenek. My jsme dopustili to, že si... Kdyby odpustky šly samozřejmě přímo na zlepšení stavu. Pak se to dá ještě pochopit. Jasně, no. Ale že to kupuje to... někdo, kdo v podstatě pracuje proti tomu a zneužívá toho. A kdo za to může? My sami, proboha. No. Teda my sami. Kdo? Rederix, dobrý den, mám dotaz na pana Polreicha. Šel byste do kleše s babicou? Nešel. Nikdy? Víš, co je kleš, nikdy. Ne? Nevím, co je kleš. Kleš of Stars. Klec nějaká, no, nebo jo, tak tam chodí? Ne, nešel. To je ale ne. Fakt debilní, to musím ne, uznat. Ne, tak to je tyhle teda... dvoumetrovej obrovský chlap, nikdy. No ale tam jsou mnohé i bizarnější zápasy. No tak určitě asi jo, ale jako ne, ty, jak mám půd sebe záchovy. To je signum temporis, to je jeden z těch znaků úpadku, o kterým mluvíme. Jasně. Gladiátor. Myslím si to samý. Za nesmysl. Myslím si to samý. To je zbytečná otázka. Jiří Mráz, za 3500 děkujeme. Vánoční dary. Jiří Mráz, zdravím, jen jednoduchý průzkum. Pokud byste si měli vybrat nový Lexus LC500 nebo ojeté Ferrari California, co z toho? LC500. LC500. Vůbec nevím, která by je. LC500 je to ten jejich takový kupé? Nebo kabrio, no. No, 5-litrový, 8-válec. Ty vole, tak ten Lexus asi taky čeče. To jsem viděl. To už je starší, ale ten pár let už to dělají, ne? Pár let to dělají, ale dělají. No. Jo, to je pěkný docela. A nejede to moc. A je to dobrý. A je to hezký a nejede to moc. Nejede to moc. Jede to dobře. Ten mě učil řídit na Sosnoví. Přátelé, já teď ukončím otázky. Já jsem se nebál, já jsem neviděl nějaký vemeno. Pokud chcete ještě se zúčastnit tady o soutěže tady o tohle, tak můžete přihazovat, ale otázky už teď ukončíme. Já přečtu tady tu live share a pak půjdeme jenom na Vánoce a do závěru. Zdravím, mám otázky. Za prvé, Marku, co vy, herče, budete dělat v seriálu Ulice? Nechte se překvapit. Tak, to je krásná odpověď. Za druhé, Dan, kdy vyjde Kingdom Come Deliverance? Na to tam byla ještě jedna otázka. Nechte se překvapit. Přátelé, já si odpovím ty další. Nechte se překvapit prostě. Filip, kdy se potkáme v baru u Gabriely? Já nemám čas chodit do baru vůbec, jako já se omlouvám. No. A ani to teda nehodlám nějak měnit úplně. Zklamal si nás. Aha. Já jsem taky nedorazil včera. Supičit, vy jste tam včera měli večírek. Jsme tam včera měli vánoční večírek. Je to tak? No. Ano. No, já se omlouvám. No. Já jsem taky nemohl. Jsem skládal ten posilovací stroj, ale doma jsme měli takovou menší krizi, takže nebylo vhodné odcházet a zaměstnat děti šroubováním činek. A Zdeněk, jak nejlépe obalit řízek? Ale jako nejlépe. Tak jako osvědčily se ty tři ingredience docela. Ne? Ty tři tajemné bláto, ingredience. Počka, bláto, písek a lepidlo. Ty tři tajemné ingredience, které jsou z mouky, vajíčka a strouhanky, se docela dobře jako osvědčily. Já bych na tom nic moc neměnil. Můj táta svýho času
když byl tak zhruba v mém věku, možná o malinko starší, tak říká, dneska jsem se přesvědčil, že už blbnu, protože obalil vánočního kapra v moučkovým cukru místo hladký moc. Aspoň víš, kam jdeš. Kdyby tam přijel ananas, tak by to bylo dobrý. Upřímně řečeno, děsím se v okamžiku, kdy si nasypu tam moučkový cukr. Pro jistotu ho doma nemám vůbec. Ale já myslím, že ženě se taky nějak stalo jednou z těch skotla. Ale jako přišla na to teda, když to tam nasypala, pak to vyhodila, no ale jako, že jsme to teda nedostali na talíř, ale myslím si taky. Měli jste to zkusit to karamelizovat potom. Tak já jenom nás řeknu, že máme podobnou zkušenost, nejsi v tom sám. Tak dobrý. No tak třeba z toho bude nový trend. Můžeš udělat kuchařku na sladko, klasické recepty, ale na sladko obalované v cukru třeba. To by musela být velká dobrace. Tak jenom aktuálně vede Jiří Mráz a já půjdu na poslední, to jsou, když máme ten vánoční speciál, tak by mě zajímalo, jak vypadají vaše vánoční tradice a jaké pohádky u vás, jaké pohádky patří na Vánoce? Co sledujete? Můžu začít, to bude dlouhý. Tak řekni to za nás. Tak se rozloučíme, přátelé, mějte se krásně, Dan teď bude vyprávět. Řekni to za nás. Pohádky Dana Vávry, povídej. Ne, hele, mě strašně překvapilo, že spousta lidí, a právě to má s tím jediná škostýma, tak jsem se ptal jako různých lidí, jako slaví Vánoce, řekli, no tak my tady s manželkou, se kterou jsou ještě v takovým napůlrozvodovým řízení, má jedno dítě, no, si tady sedneme, my si žádný dárky nedáváme, dáme tady Sofině, dáme dárek a pak jdem koukat na televizi. A já jsem jako říkal, ty vole, ty by se strašný, jako my máme tady jako velký Vánoce, jako že se fakt schází jako 15 lidí. No tak ty máš teďka nový carský byt, že jo, si spořídil no se zlatou vanou. Teď tam asi všichni pojedou a se s toho všichni zblázníme, ale jakože fakt, jako my máme troje Vánoce, teď dokud jsme teda to, tak jsme jezdili, že jeden den jsme se objeli tři rodiny, všichni se tak jako vzájemně to a pak ještě druhý den přijedou brácha se segrou a tak. Takže jako fakt to je jako velký, přejmě to dobrý, jako tato rodina jako velká věc, i když je to trošku psycho, a teda letos, jak dělám ten byt, tak jsem ještě nemám nic, nemám ani jeden dárek. Tak to jsme rádi, Filipe. No, já nemám rodinu, jakoby, takže já... No a jak to trávíš vlastně Vánoce? Jedu navštívit tátu na oběd. Aha. A zajímavé je, že teda máme samozřejmě tradiční český Vánoce, ale máme k tomu kaprovi ještě candáta. Že táta jako vždycky na podzim naloví candáty, aby jsme měli jako něco ještě lepšího než kapra. Já jsem jednou donutil ženu udělat kapra na modro. A to jsem teda nevěděl, jaká je to uchylnost. A to se teda myslím taky, že jde sknedlík. Ale viděli, měli jste... Ale já jsem našel firmu, co dělá knedlíkový hamburgery. Jsem našel firmu, co dělá knedlíkový hamburgery, ty vole. Ale to byly nějaký boty. Knedlíkovou pizzu slyšel jsem. Ne, ale Zdeňku, prostě, kapr na modro. To je mama z bazaru, nebo jak se to jmenuje, tam to dělají. Ne, ale to, ten kapr na modro, to je vlastně sladký, strašně, že jo? To je, no to nesmí nějak... to být moc sladký. No ale je to... No modrý je to kvůli tomu, že to polejevá octem, že jo? Tak moc sladký to nemůže být. Teď dostaneš ty, ale ne, školu. Ne, ale ne, žena to dělá podle nějakého old school, fakt hyper starého receptu. To vidíš. A, ale já si to nepamatuju moc, jako on to je pár let už, ale bylo to vlastně úplně uchylné jídlo, jakože to bylo úplně něco jiného, než jsem čekal teda. No je to vařený kapr, který se prostě polejvá octovou vodou. A je tam omáčka taková jakoby k tomu? No jak někdy, no. Někdy, někdy ne. Jako fakt mě to překvapilo. Zdeňku, co Vánoce u tebe a co hraje v televizi? Hele, jako Vánoce já začínám ráno vždycky jako bramborový salát, než se všichni probudějí, tak to mám hotový už. Mm-hmm. No a normálka, smažený kapr, rybí polívka, strouhaný křen vedle toho musí být u nás doma, což je jako super. To krásně pasuje k té masné rybě a k tomu masnému salátu, když se čerstvě nastrouhá křen, tak to tomu dá takový krásný jako kick. Ale v televizi hrajou nějaký takový ty běžné věci, ale jako... Mám
mám výhodu, že já na Štědrý den jako jeden z mála dní v roce nedávají v televizi Ano šéfa. Takže... Ale počkej, to by mě já na to nekoukám vlastně. To by mě zajímalo, když třeba sedíš a najednou začne Ano šéfe. Co ty, jako podíváš se, nebo s křikem vyběhneš? Já vlastně nekoukám moc, jako, nekoukám se na to vlastně vůbec. Jo. Že bych jako dneska nebo v tenhle týden odkoukal souvisle jeden celý díl, ani náhodou. Ani jo, ale... Já jsem vlastně ani ty minulý moc nesledoval, takže... Okay. Takže tak, ale to si dám srandu. No. Pohádky, tam běží jakovýhle věci a tohle. A nic. Marku? Já bych to rozdělil, že jo, tak moje dětství a pozdní dětství no TV. Rodina, small talk. Povídáme si, že jo, zpíváme, krása. Mladší střední věk, Mrazík Rules. Jo. To je jasný. A teď se snažím vracet k rozhovoru s živými lidmi, že jo. Televize. Dřív jsem si myslel, že televize je ultimátní zlo. Dneska víme, že to je toto. Ano? No. Předtím to byl knihtisk. Tak. No ne, ještě zapomněli jsme na ten čip samozřejmě. To přijde. Ale já jenom ještě s těmi. Já vždycky, když pak už všichni jdou chrápat, tak já jsem taková noční sůva, takže vždycky tam pak ještě polehávám o toho stromečku a rozjímám o tom bytí a tak. A pustím si k tomu ty starý filmy. A vždycky dávali v České televizi starý černobílý filmy s Burianem. Asi posledních 10 let to přestali dělat a začali dávat Štědrý večer a Rady 20. Medvě, Štědrý večer Rady 20. A následovala ta česká mše vánoční s Abrahamem, kde tam hraje Jana Jakuba Rybu, je to televizní inscenace. Mě z toho úplně mrdalo. Já jsem u rodičů a tam nemají ty internety, takže si tam nemohl jsem si tam pustit jako teda nějakýho Buriana. A prostě jsem viděl asi 100krát Štědrý večer a Rady 20. A tu českou mši vánoční, ty vole. A teďka teda Štědrý večer Rady 20. dávali včera. Takže už to změnili a myslím, že už dávají zase Buriana teda. Ale nechápu. To byla nějaká jiná televize. Tam to byl nějaký deviant. Ještě všude. Ještě tam byl nějaký říct, deviant, vole. Prostě který 10 let spal na Vánoce Štědrý večer Rady 20. Dobrých 30 let jsem chodil zpívat na půlnoční Rybovku do sboru. Fakt jsem chodil zpívat? No. No, jasně. Ale to je taky mor, že třeba u nás v Rychnově jako udělali půlnoční v 10, aby jako to bylo víc přístupný. Jo. A pak tam teda chodí polský farář, protože už tam vlastně faráře nemají. A je to vlastně úplně na hovno. Jako teď jako loni, já nevím, že vůbec byla loni. Jo, vlastně, a my nakonec jezdíme do takové vesnice, kde máme příbuzný jiný. Tam teda si na to potrpějí a tam fakt jako zpívají a to, ale loni si tu mši udělali normálně bez faráře, že on řekl, že nepřijede, tak jsem udělali sami mši v kostele snad. Vidíš, ty nejsou. Jako prostě, takže to je taky jako o něčem jako vlastně tak trochu jako vypovídá, no. Tak přátelé, vede Jaroslav Šikula a já poslední vánoční poselství. My tady vždycky máme takové to poselství budoucím generacím, co se bude tesat do kamene. Tak co byste před Vánoci, Filipe, jakožto budoucí prezident, nacvič si to. Vánoční poselství. No já samozřejmě žádný konkrétní vánoční poselství nemám. Já bych jenom asi všem vzkázal, ať se nenechají ovlivňovat naší zelenou politikou. No. To je všechno. Mm-hmm. Mě je z toho zle a byl bych rád, kdyby si to všichni uvědomili, že to je špatně, že to není ekologický. Takže pořádný emise na Vánoce ideálně produkovat. No. To je hezký prezidentský vánoční projev. Buďte dobří a zkuste řešit věci jako jinak než ten dement dneska. A jako když vám něco vadí, zkuste to změnit. A jako pozitivně a ne negativně. Jako, protože tím docílíme toho, že oddálíme náraz do protijdoucího vlaku, jak říkal na začátku Marek. No. Jako, ne, prostě, i když to vypadá, že všechno na hovno, tak prostě budoucnost je nejistá a spousta věcí se dá jako vyřešit a změnit a většinou se to teda dá docílit nějakou činností, pozitivním směrem, doufám, tak to zkuste. Mm-hmm.
Zdeňku? Hele, jako přestože dnešek může ve spoustě lidí vzbudit představy, že je všechno na hovno, tak jakkoliv to zní příšerně, tak ten život jde dál. A přemýšlejte o tom, komu budete věřit a komu dáte důvěru zároveň. Myslím si, že je to klíčový úplně pro to, aby ten svět k něčemu vypadal. A Marku? A k tomu nám dopomáhej Bůh. Tak, je to. Amen. Amen. Takže přátelé, Jaroslav Šikula, Jaroslave, to je pro vás, napište na e-mail produkce@voxtv.cz a já vám všem děkuju. Dneska jste viděli vlastně dva nejlepší podcasty, ten druhý, ten měl být ten původní, ten první byl ovlivněný tou dnešní nešťastnou tragickou situací. Já moc děkuju mým vzácným hostům Filip Turek, Dan Vávra, Zdeněk Polorajch, Marek Vašut a vám přeju pěkné Vánoce, pokud možno klidné a šťastné. Mějte se krásně.